Takže takže je docela zajímavý jako audio odpo, odporno, od, odporna. jo, to hejkání, že to je docela takže já jsem to udělal jako for pro někoho jsem to a pak jsem to poslouchal asi 10 minut a je to vlastně zvláštní druh jako zábavy no. <laughs> to, to je jako ty... porno audio porno jo? že to je. And, um, <laughs> Říkal jsem si, bylo dobře, se nám zastavili policajti, tak co by na to říkali. Jo, jenom tak jako jsem si zhrál yeah. s tou myšlenkou. Nebo v zácpě, jak někdy slyšíte, když se někdo třeba hádá s telefonem, tak a je horko, že jo, tak třeba stažený, je léto, že jo. A když vedle slyšíte, tak, jo, o, tak kdyby jako si pustil na plný peckyček v zácpě, jako pornost, tak vokinka, co by jako vlastně ty ostatní lidi jako dělali. No. Ne, tak ono je, je to, mě se otevřel tenhle svět asi před půl rokem, když jsem To pobyvil... pozdě, no, jako vypadáš, vypadá, vypadá, vypadáš starší, Tři, dva, jedna. Kdo mluví? Já mluvím. Já <laughs> jsem ti říkal. Do dalšího podcastu k nám přišel, přišlo 100% Miloše Čermáka. Ahoj Miloše, díky, že jsi <laughs> přišel. Děkujeme. 100%. No. Já vždycky to začínám takhle podcast, že 1% to jsou 2 cm na výšku a kilogram živý váhy. Je to tak blbej vtip, že už mě leze na nervy a už jsem ho řekl 26krát, ale ale ještě vydržím. No. Jenom aby pro ty, co to neví, tak ty natáčíš podcast, který se jmenuje 1% Milose tak To je ta. Byl to je hmm. to takový jako vtipný úvod. No. Jo. Děkuji, že jste se zasmáli. Já jsem, se zasmáli to <laughs> já, se, já jsem vděčný, takže se budu smát všemu. <laughs> podcasty, jak jsi na to narazil? Jak ti to napadlo? Eh, podcasty, eh, podcasty já jako hlavně poslouchám, nebo eh, je to něco, co mě. Co, co, co sleduju vlastně, já nevím, deset let. Už to slovo podcast se mi líbilo, když se objevilo a, a který vlastně že, vzniklo že, jako z broadcastu a, a z iPodu, že, což dneska už nikdo neví, co je iPod. A, takže, takže je to něco, co, co mě vždycky bavilo bylo to super objevit podcasty vlastně, že já mám rád, já nejsem moc jako na hudbu, jo, jako hmm. vždycky říkají kamarádi, že jsem takový, prostě hudební blb. Jo, já jsem skončil prostě někde prostě Rolling Stones a tak jako a, yeah. a, a vlastně jsem v obětí takových těch rádí, že vždycky, když se něco hrálo, tak jsem se to poslouchal a vlastně mi to nevadilo, i když to bylo dementní. Jo. <laughs> takže jako já jsem spíš namluvený slovo, takže když jdu v autě, tak já prakticky vůbec neposlouchám hudbu a mám rád mluvený slovo, takže pro mě, byly prostě, pro mě byla velká radost audioknihy nebo, nebo něco takového, protože vlastně rádio v Česku nebylo s mluveným slovem, Jako, že, chvilku byly různé ty spravodajské, nebo dneska, jak jsme ne, nebo tak. Ale, stejně, ale stejně, ale i když bylo spravodajské, tam často pouštěly se písničky jako a tak. Takže já, no a pro mě bylo jako radost objevit něco jako podcasty ze dvou důvodů. Za prvý, že to je mluvený slovo, byly to americký podcasty, že člověk najednou měl pocit, protože já mám rád Ameriku, Anglii, že může v českém autě, když jede do Jižních Čech, poslouchat americký rádio, což se mi zdálo jako, jako hrozně v pohodě. A, a druhá věc byla vlastně, když se podcast jako vytvořil jako určitý žánr, kterým dneska je, my jsme se tady před natáčením bavili o, o podcastu Joe Rogana, protože máte studio skoro jako o, Možná hezčí dokonce. Jo. Myslím, On už by potřeboval ne. do toho něco investovat. Myslím, tak, to, tak, to myslím, že ne, ale jako Ale jsme... máte to moc hezký. Takže vlastně, a, a, Joe Rogan vlastně takový, je, je, to něco, jak se dneska dělají podcasty a proč mě bavějí že to je prostě opravdu takový antipo, je to druhý pol normální novinařiny. Prostě normální novinařina jako rozhlasová nebo televizní je, že máte přesnou stopáž, musíte to dělat dokonale, musíte, vy teda taky dají dost prudíte v tom vašem studiu, jako, že mám mluvit do mikrofonu a tak to není prostě pravý podcast. Pravý podcast bych tam měl být v pohodě rozvalený a a, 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 zvuk prostě nemusí být dokonale Se ale, ale... rozvalte v pohodě. V pohodě, já už to vydržím. Akrát nekdo, ale Já už to vydržím. A, takže, takže u podcastu je super, že může trvat třeba dvě hodiny, jo? nebo tři hodiny. Ty podcasty Joe Rogna jsou tři hodiny. A je to něco jako, když na to má člověk čas a chuť, většinou to skombinuje s něčím, to znamená, že třeba já nevím, běhá nebo jede autem někam, nebo může vařit, nebo já nevím. Já tak nevařím, ale napadlo mě to e, něco intelektuálně nenáročného, myslím. Tak já třeba se. při vaření taky poslouchám podcasty, konkrétně Rogina poslouchám jo, pravidelně jo, při vaření. Jo, a je to vlastně něco, jako, že mě to, já bych to přednal tomu, že je člověk jako s dvouma chytrýma chlápkama, protože on tam má chytrý lidi a sám, sam sám, je, mu to taky pálí. A vlastně jako kdyby člověk seděl v hospodě s dvouma chlápkama, který jako nemají nějakou velkou ambici udělat prostě rozhovor roku. Ale nakonec za ty tři hodiny tam padne takových věcí, které jako mě baví a, a který vlastně normálních médiích dneska nenajdu. Hmm. Takže to je to, co mě na podcastech baví. No. Ono je to <coughs> i daný tím, že většinou ty rozhovory třeba, nebo když mluvím teda o Rouginovi, který dělá takové konverzace nebo rozhovory podobně jak my teda, tak... Ty rozhovory v těch běžných, mailích tradičních mají z nějakou osnovu. Že jo? Prostě no. zeptám se na tady, mám 20 otázek a na ty se zeptám. Nebo z pravidla ani ne 20. Jo? Ale tím, že to je, máme spíš jako témata než otázky, že takové okruhy, čo, o čem se pobavit. A je to spíš konverzace než rozhovor, tak si myslím, že to jako... Plené, no, je to a... jako prostě je to jiný žánr, no. Tak ono, hmm. jako dobrý televizní rozhovor, jak je super, že to prostě odsejpá, tam... Ale, ale je to takový boj o tu pozornost toho člověka, jo, je vlastně... Je to víc kondenzovaný, jak přesně... Ten, ten člověk je asi mnohem líp připravený, hmm. než, než, než prostě Joe Rogan třeba, nebo někdo jiný. Ale je to prostě něco jiného, no? je to jiný žánr. No? já myslím, že obou je fajn, ale, ale mě, mě tohle baví a navíc říkám, je to, je to dobrý e, prostě jako doplněk k něčemu. No. A audio knihy prosloucháš taky? Jo, docela jo. No, já jsem no. totiž objevil, já nevím, asi dva, tři roky zpátky uh, Audible, apku od Amazonu. Taký mám, no. A tam no. mám prostě několik už knížek a průběžně jo, jo, prostě jo. poslouchám. Některé už jsem slyšel třikrát a nevadí mi to. Je to dobrý. Jako je to, dobrý. No, je to je docela zajímavý. Teď jsem někde čet, že, že audioknihy už porazily e-knihy. Že se říkalo, hmm. že jo, když, hmm. když vlastně jako, že jo, já sleduju tyhle digitální věci v médiích, protože mě to baví a, a, a i když jsem pracoval vlastně tak, že jsme řešili takovýto věci, jak, jak spoplatit novinový obsah, jak vlastně zachránit noviny, jak, jak, udělat tak, aby lidi platili za něco. A to se řešil na Ihnedu? a to jsem řešil, na Ihnedu a vlastně permanent, to je něco, co se řeší 20 let. Já jsem hmm. to, tak v posledních pěti letech jsem to řešil v ekonomii na hospodářkách a, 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 předtím jakoby jinde, nebo mě to i bavilo, teď už míň. A hmm. e, vlastně, že když začaly e-knihy, tak se říkalo, že e-knihy podobně jako, já nevím, weby, zpravodajský převálcují knihy, což se, se nepotvrdilo. Já si hmm. myslím, že, jako, že to nemá, že e-kniha vlastně není úplně věc sexy. Že to je dobrý, jako když člověk jde na dovolenou, a já jsem takový, jako my, my oba ze ženou jsme vášně čtenáři, a ještě navíc každý máme jiný vkus, ona čte jako hodnotnou literaturu a ještě takový sračky různý. A, <laughs> já mám na detektivky, thrillery a tak, a ona čte prostě jako to, co čte Obama a to, co čtou prostě to, opravdu takový jako nebo literaturu, kterou, která vyhrává pak v anketě Lidových novin. A ty moje knížky tam nikdy nejsou vedený ani. A, takže každý máme jiný vkus, takže my, když jsme jezdili na dovolenou třeba před 20 lety, tak jsme měli fakt kufr nebo jednu tašku, vlastně třeba, že jo, a to je tak jedna knižka na den, když člověk leží na pláži, že jo, a nemá nějaký velký ambice jiný. To znamená, že jsem měli třeba 20 knih prostě jenom, jo, s sebou, no. a, takže to je dobrý mi večtečce. Jo. ale, ale jinak si myslím, že furt si lidi, že já vlastně i, i ty knížky, co mám ve čtečce, tak si, tak si kupujeme prostě papírový ještě. Jo. Jako, no, to člověk může. chce mít z nějakého důvodu. Ale teď jsem čer, že, že audioknihy prostě válcují e-knihy, což nikdo nečekal. Že, že, vlastně se dneska prodá víc ne, audioknih, nebo plus minus stejně se loni prodalo v Americe nebo na těch západních trzích, které jsou jako v tomhle vyvinutější než náš, asi víc, víc audioknih než, e-knih. E v Česku si myslím, že to pořád jako, jako taky je hodně audioknih, ale myslím si, že že jako ty vydavatelé audioknih třou, tři, tři, třou bídu snouzí. Přitom jako v Americe bych to docela pochopil, jako že ty, uh, ty, ty, ty k, tam ty Kindle a takovýhle ty čtečky, ty jsou jako v populární, že jo, mezi těma lidma, co čtou. To hlavně je to docela nativní, že ty překlady pak do Čech jsou takový jako přírody. přijde, no. No, ale já ty... vím, no, je to, já myslím, že to prostě, že člověk radši čte tu papírovou knižku. Já mám třeba jeden z důvodů, a to, to, já už jsem vlastně, když to začínal, tak jsem, já jsem, já se vždycky vytahuju, že jsem byl jeden z prvních, kdo mě, kdo, já to byl takovým období, kdy jsem jako byl takový jako technologický, pionýr, nebo jsem se za něj vyhlašoval. Takže, takže jsem jako tak trochu vždycky soupeřil mít nějakou věc jako jeden z prvních. Že jo? Tak vždycky samozřejmě nakonec vyhrál třeba Petr Mára nebo někdo, ale takže nebyl jsem nikdy první. Ale třeba u Kindlu jsem byl jeden, jeden z prvních opravdu, který myslím, že hned jak se začal prodávat v Americe, tak skoro jsem tehdy studoval v Americe, takže jsem, jsem se ho tam koupil a byl jsem jeden z prvních, jsem ho přivez. A, a možná dokonce mám pocit, já jsem přivez Ondřejovi Vatošovi který dneska on je, on je investor z uh, Credo Ventures, uh, úspěšně velmi dneska a, a, myslím, že on byl první, kdo se ho zaregistroval jsem v Česku, Kindle mám pocit, že? A, a byl to ten můj, co se mu přivez a byl, pak jsem na ně byl hrozně naštvaný, že, že, to nebyl ten můj, ten první. ale že jenom, takže jsem byl, takže ale už tehdy jsem vlastně, když jsem jako s tím začal experimentovat a vlastně číst, tak bezvadný, už ty první Kindle byly super vlastně jako na ten čtenácký zážitek dobrý, jako že to oči, ne mm. to, že tehdy byly vlastně ještě, já mám pocit, že to bylo v době kdy možná teprve ty začínaly tyhle ty plochý displeje, jo, ale hmm. že byly takový ty, že počítač byl opravdu takový ten, že to bolili oči a tak, jo, že to, no a, ale už tehdy jsem říkal, že třeba to, co vadí je, že u té knížky vy máte pocit, jako já si třeba do dneška pamatuju u nějakých knížek, i třeba z dětství, když jsem čet prostě Robinsona, tak si přesně pamatuju prostě nějaký pasáže, kde byli na stránce, že byli prostě mm. jak, jak, je, jak, jak, ovčáček hledá furt vlevo dole peroutku. Jo? Tak já si pamatuju, že prostě, když já nevím, pátek přistál prostě na ostrově, takže to byla nějaká prostě třetí, čtvrtá kapitola, to bylo vpravo jo, a úplně to vidím. Mm. Takže já myslím, to k tomu patří, že, a, že třeba já mám spousty knih, E-knih rozečtených. Protože mě pak se nebaví k tomu vrátit, protože vlastně nevím, zapomněl jsem, kde jsem skončil, hledat. Jediný, co je šance, že ta e-kniha si to pamatuje. že jo? Hmm. Ale pak, když používáte víc zařízení, nemáte synchronizovaný kus, vám učte žena, vrátí se z 100 stranek zpátky a už se v životě nenajdu, kde jsem skončil. Když knihy, tam tam se vám to odevře samo. Hmm. A jako trošku si člověk pamatuje, kde skončil. Jo? Hmm. Takže já si myslím, že tam vadí, já myslím, učtení knihy, že chceme mít ten pocit, jako to. A ta audio kniha a ta přidaná hodnota je vlastně malá. Jediná přidaná hodnota je, že to není těžký, Jo, ono to, stojí asi stejně to je to asi, že Je to je skladnější, že když jede na dovolenou, že prostě se 20 knih, mm. nebo že prostě vyjde kniha, že pro, mě je to třeba dobrý v tom, že já čtu hodně třeba knížky, jako třeba taky jako americký a anglický, tak v Luxoru jí mají třeba až po týdnu a, ono to vyjde, prostě já si čtu někde recenzi a vyšla nějaká nová knížka, nový serial prostě mého oblíbeného autora nějakého, on Grisham vyjde, tak já si vlastně hned stáhnu a vlastně můžu začít za půl hodiny a nemusím ani do knihkupectví ani čekat, až ji dovezou do Česka nebo tak. Je to jako daleko příjemnější, no, ale pak se jako to ono, člověk, když si koupí jako fyzickou knihu a pak si to vyfotí na ty sociální sítě, tak je to spíš takový tý, jako spíš signalizující koukejte, no, že tak to čtu. je, Ale to neberu, ale, ale myslím, že, ale, ale, že držet v ruce je lepší a že, a že v posteli je lepší držet tu knížku, že takový držíte, že jo, a, a hmm. prostě v, v křesle a tak, jako, jako do metra je lepší čtečka, ale já dneska tím, jak jsou ty iPhone už velký, jo, tak já vlastně, já už ani Kindle nemám, no. Hmm. Já, já, to čtu všecko jako i noviny, i, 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 knížky, pokud je čtu, tak je čtu dneska na iPhone. Hmm. Tak no. one, u těch audio knih je zase jako dobrý, že já třeba se nemůžu dokopat k tomu si večer přečíst, protože prostě nemám čas, večer chci vypnout a už jako ne to ale zase právě během dne jsme se o tom bavili vlastně. Já prostě pracuju a přitom poslouchám, protože z nějakého důvodu jsem si tuhle tu skill prostě vytvořil, že, že, jsem schopný vnímat to, co někdo říká a zároveň přitom něco dělat. A nebo máte práci, který, nebo máš práci, u které musíš přemýšlet. Jakdy, jako, někdy to nejde. Jo, jo, je to jo, tak, jako, jo, jako někdy já, to já musím, je já, když píšu, stereotyp. já bych nemohl psát. Já, já, jako mm, moje, já, ne. já, za práci beru, když píšu. A když jako píšu, tak já bych nemohl prostě poslouchat ani podcast. Jo. Když je. dělám něco ale, kreativního, no, tak to je Ale někdy je pravda, že někdy člověk prostě Jo, takže třeba někdy, když přepisuju rozhovor, že a já si rád věci přepisuju, i když, i když třeba se mohl použít, já nevím, sekretářku nebo asistentku, nebo, nebo byli prostě i v různých redakcích lidi, co přepisovali rozhovory prostě novinářům, aby se s tím nemusel pan novinář jako trápit. Tak já to rád přepisuju sám, protože vlastně jednou to slyším, když ten rozhovor dělám, pak si to poslechnu, když to přepisuju a pak, když vlastně to dávám dohromady a připíšu to na čisto, protože ten rozhovor psaný je strašně odlišný často od toho, co, co nahraju, protože se snažím, aby, aby prostě to bylo k věci a aby to tak vlastně mi to pomáhá a rád, rád si to přepisu sám, i když hmm. je to strašná práce. Tak třeba u přepisování, jako mě nevadí třeba poslouchat hudbu. Hmm. Jo. A, ale podcast taky bych, taky to by byly dvě mluvené slova, no, jako já mám s tím problém docela. Jako číst no. nebo čísta no, poslouchat no, to nejde, no. No. To ale, to... třeba dělat, jako já nevím, občas dělám takový ty, takový ty hrozně debilní věci, jako třeba eh, podklady pro účetní na DPH. <laughs> jo, <laughs> Doufám, že nejde, nebude pozdravně taky, já mám účetní, která je hrozně taky technologicky eh, to, jí baví experimentovat a vždycky mám jako první různý iPad a tak, tak snad, ale snad to nebude poslouchat. Tak tohle mě jako hrozně nebaví, já jsem na to hrozně špatný na, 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 na úřední věci a tak u toho můžu dělat cokoliv. No. <laughs> tak to máme úplně stejně. Já vždycky strávím jeden den svého života každý měsíc tím, že prostě dávám hromady doklady za poslední měsíc, aby učitní to pak mohla měla trošku jednodušší a to je nejhorší den prostě v měsíci pro mě. Ale tak přitom aspoň dám pár přednášek nebo si poslechnu audioknihu. Výhoda těch audioknih je, že já když si která sednu k normální knížce někde na pláži nebo tak, tak ono prostě to hoďku čte je to a pak us, us, uspává. Hmm. někdy, někdy tři minuty. Někdy, byste, někdy, chci, někdy míj, no. No. <laughs> ale u, je to no, smrtící. ale u té audioknihy prostě tam něco, já nevím, do počítače dělám účetnictví třeba a ta audiokniha má třeba 8 hodin a já vlastně za ten den přečtu v uvozovkách knížku, což je úplně geniální, že jo. No. Takže jako... až přijde kontrola, tak půjdeš do vězení. No. Ale já snad, Zdravíme Alenku na ministerstvo. Nechoď. A ty jsi jako vůbec byl takový jeden z těch jako novinářů, který, který jako začal používat jako internet relativně brzo, co se tady jako v tom já 96. nebo kdy. Že? A nebo byl jsi jako z těch novinářů, který, který když se přihlásil člověk na Twitter nebo na Facebook, tak už si tam byl. Máš hmm. tak jako hmm. se vším jako že, že jdeš jako do všeho hned, hned na poprvé, nebo jak se s tomu vlastně dostal k internetu? Mě vždycky syn říká, synově je 26 a vždycky mi říká, když já beznadějně se snažím doma prostě jako zprovoznit Wi-Fi nebo nám něco nefunguje, jak, jak většinou často věci yeah. nefungují. a vždycky čekám, až on někdy přijede a aby nám to dal dohromady, tak vždycky na mě kouká, jak, jak nablbá a říká, já teda vůbec nechápu, jak, jak já jsem k tobě před 20 lety zlížel jako k někomu, kdo rozumí technologiím a vůbec nechápu, co se s tebou stalo. Takže dneska je to míň, jak už jako stárnu a, a to. Ale jako byl jsem, jako měl jsem takovou tu, takovou tu, ambici, nebo, nebo mě to bavilo, že jako každýho. Že, že to. Takže a, a, vlastně to byla taková souhra, souhra jako na, náhod a, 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 a doby, já jsem vlastně studovat, začal studovat jako za minulého režimu ještě do v roce 86, jsem šel na vysokou a šel jsem studovat jako techniku, ČVUT, kybernetiku, takže vlastně jako počítače a, a učil jsem se programovat a tak. Protože mě to přišlo jako, jako, jako něco, co, co by člověk jako normálně mohl dělat jako i, i, i v tom tehdejším režimu, že hmm. to je že to není nějak, prostě se to učí stejně jako, jako jinde ve světě, na tak, rozdíl třeba od humanitních věd. Tak ono on asi tenkrát to bylo i atraktivní, ne? že nic takového v podstatě a, nebylo? já myslím, že ani, jako, že, to, že jsem ani necítil nějakou úplnou atraktivitu toho. Já, mě, mě spíš, já jsem spíš chtěl studovat uh, fyziku, mě bavila hrozně, já jsem mě bavila jako i kosmonautika, a jale, i astronomie a a, a tyhle ty věci a to mě jako vlastně spíš rozmluvili že, já nevím, jestli čátečně rodiče nebo i, hmm. i ve škole na Gimplu že, že jako matfis není úplně jako že vlastně tam ta cesta jako vede spíš k tomu, že bych skončil někde, že budu učit nakonec a to se mi asi nechtělo, jo? Hmm. Takže, takže říkali, že jako technika je a česko, česko, Československo bylo takový jako inženýrský, yeah. nizozemská země, takže inženýr byl jako, takže to se, jako, a, a asi to bylo i rozumné, a já, ta škola byla v pohodě. No. Takže já, jsem já spíš, ten spíš ten... myslím jako z toho pohledu, že asi dneska tu techniku člověk vidí úplně všude, že každý má iPhony, no, malé děti. Ale já mám, mě to technika jako, jako úplně atraktivní. Já jsem chtěl být jako buď to spisovatel nebo kosmonaut. Yeah. <laughs> <laughs> a, a jako vlastně jako úplně, ale, ale bylo to. Přesně v té době, že jo, 86, kdy začínaly prostě PC, že jo, kdy začínaly, že jo, my jsme na škole měli, já jsem byl první ročník nebo druhý, kdy jsme mohli programovat a, a ladili jsme si ten program nějakým turbopaskalu, mě to bavilo docela. A, a, a vlastně si to člověk ladil přímo jako v tom počítači, ano, na PC. Prostě, já měl kamarády, kteří byli třeba o, rok, o dva starší a ty ještě to prostě psali prostě na nějakých terminálech. A měli děrný štítky a s těma šli si to. A pak dostali prostě výpis toho, kde jsou chyby, museli to opravit. Hmm. A vlastně to, co jako člověk ladil tady, což byl jako zázrak, jako během prostě několika minut projel program a zjistil, kde má chyby a opravoval to a tak. Hmm. Tak tam to trvalo celý den, že člověk prostě se to druhý den opravil a zase a tak. Takže to byla doba, kdy začínali prostě i v Česku po Slovensku, prostě, takže by se měli nějaký IBMky, byly ty, tak já, to, pamětníci si vzpomenu na název XT, to se tím, že měli harddisk, že měli dvě diskety, a nebudu jako slintar nějaký. Myslíš, jaké ty velký krávy, jak byly, taky ty velké. To nebyla úplně velká, to se dávalo do těch velkých počítačů sálových, ale to byly takové ty pět a čtvrt. Tři a půl byly takové ty, to už taky dneska nepamatuju, takové ty normální diskety, které byly v takovém tom tvrdém obalu, a pak byly ty měkký a ty byly pět a čtvrt. A pak byly ještě hodně velký, ty já jsem nikdy nepoužíval, a ty se dávaly do nějakých těch sálových nebo na nějakých těch. Tak já myslím, co jsi říkal, ty pět a čtvrt. Pět a Vlastně. Jasně, no, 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 no to byli... A ty se hodně, ty se hodně jako často podělali, jo, protože oni jak nebyli v tom, oni byli v tom někým obalu, jo. tak já jsem nich třeba potom nosil i první články, tehdy když jsem dělal v reflexu potom po roce 90. A třeba když byla zima, tak člověk nedones z disketu a tam nešla přečíst, jo, takže zpátky domů a to takže, to, takže to, to, A takže to byla taková doba, kdy začínaly ty 80. leta, takže takže jako Trošku se mě to jako bavilo samozřejmě ty počítače a byla to záchrana, protože mě jako elektrotechnika, já jsem elektrofakultu a mě jako takové věci jako, jako žárovka nebo kabely nebo prostě, to mě nebavilo. Jo. To bylo a mě, nebyl jsem na to dobrý, já, ne, já jsem nešikovný a, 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 byl jsem z gymnázia, takže jsem měl nevýhodu proti lidem z průmyslovky, který jako pájeli a dělali různý ty. Hmm. A já, já jsem tomu nerozuměl a neuměl jsem to. Takže já byl spíš jako, jako vlastně, jako, když jestli mi něco šlo, tak spíš něco teoretického. Yeah. A takže, takže, to, takže ta, ta byla taková. No a pak, no a pak vlastně, no a, no ale zároveň, no a pak přišel rok 89 a, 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 mě zároveň bavilo psát a psal jsem celý 80. let a různý věci, psal jsem i články o kosmonautice, které byly jako publikovány jako v časopise jako technický magazín, kde, dělal tehdy Vladimír Železný, který pak byl šef ve Ten byl můj první článek v roce 84, myslím. to, je to co jsem musel vědět. To bylo jako jako, a, učil mě psát, říkal mi, to musíš napsat takhle a takhle. bylo to pro mě jako důležitým člověkem. Já jsem pak, pak už v 90. letech už jsem se s tím jako nes, jako nějak nestýkal, nebo ne ale v těch 80. letech a technický magazín byl taková jako, jako, jako je zajímavý zajímavý ča, časopis. A on výborně psal i, i, i o vědě a o technice, ten Vladimír Železný. Ta, takže, to, takže myslím, že jsem se od něj jako něco naučil, nebo vlastně jsem ho bral jako člověka, který mi mohl k tomu něco říct. Hmm. No a, a pak v do 89 a bylo možné psát prostě o politice a o a normální věcech, nejen prostě o kosmonautice nebo o vědě a tak. Takže jsem vlastně si řekl, tak tím jako moje kariéra jako inženýra končí. Školu jsem dodělal, dělal jsem docela zajímavou diplomku, tu jsem taky dodělal, v roce 91 jsem... O čem byla? Já jsem, já jsem dělal, já jsem dělal počítačový model uzavřeného biologického systému na palubě kosmické lodi. Já. Já jsem se tě na to totiž chtěl zeptat. No, protože... já jsem letěl na Mars v roce 88, byl takový pokus tady v Československu. <laughs> takový známý relativně. Známy. Jak... on se pak proslavil hodně a, a, a byl známý i jako odborně. On přinesl jako zajímavý výsledky, nebo relativně. A já jsem v tom ústavu, který dělal tenhle ten pokus, tak jsem byl pomocná vědecká síla. To tehdy byl takový vlastně něco jako, dneska toho asi říká stážista nebo něco takového. Pro ty, co teda neví, o čem se bavíme, o, o, čem byl ten projekt, nebo tenhle, ten, ten výzkum? Ten projekt byl, to dělali takový blázni v mělo se laboratoř na provýzkum stresu, bylo to při fyziologickém ústavu a e, vlastně dělali kosmický výzkum. A bylo tam jako spousta zajímavých lidí a tenhle ten pokus o tom, že se bude jakoby simulovat cesta na Mars. Takže jmenovalo se to Štola, bylo to v roce 1988, takže se Štola to 88 a bylo to v Tišnově u, u Brna. A oni se tam pronajali, nebo pronajali, bylo v doba prostě se nic nepronajímalo nějak normálně, prostě dostali tam armáda nebo ten ústav, prostě tam měli bývalou štolu, to byl takový prostor trošku v takový, jako v kopci. Mm -hmm. A tam to trošičku jako zrenovovali, já jsem tam byl asi před deset lety podívat, e a tehdy ono to vypadalo v té době, jak to tam hezky udělali, tak to trošku byla jako kosmická loď. Takže tam byly vevnitř takové vlastně místnosti a to se na určitou omezenou dobu, myslím, to bylo 21 dní, se to uzavřelo a byly tam dvě posádky, jedna pětičlená, jedna sedmičlená. A jedna šestičlena, jedna semičlena, a e, já jsem byl kapitán jedné posádky. A Pavel Toufar, který byl novinář, taky, a on byl televizní novinář, a když se něco řešilo v televizi o kosmonautice, tak on o tom mluvil, takže byl relativně tehdy známý v té době a psali knížky o kosmonautice. Bohužel zemřel, myslím, před dvěma lety. A e, takže on byl jako šéf té druhé skupiny. No, a oni nás A, on a, a v okolo bylo spousty vědců a sledovali nás kamerama. My jsme každý den brali sedimentaci, takže kapku krve každému z prstu jako na nějaký testy. Dávali nám odměřený jídlo. Takže něco jako simulace. Samozřejmě na Mars by se i s dnešním technologiemi letělo prostě rok, že nebo prostě to mnoha mě, devíti měsíc, já nevím, kolik dneska. Já myslím, že nejkratší bylo snad tři měsíce. Záleží, jak je, záleží jak je to ve vesmíru nastavený. ale, je to prostě mnoha měsíční vejlet. Tohle bylo jenom 21 dní, nicméně jsme byli jako izolováni od světa, měli jsme ještě trošku jiný biorytmus, protože tam nebyl 24-hodinový den, ale 18-hodinový, úmyslně, hmm. aby nás jako popletli. To znamená, že se zkoum... no, no, A já jsem tam vlastně nechtěl být, celý to vzniklo, já tam nechtěl být zavřený, já jsem chtěl být jako jeden z těch vědců okolo, že tam budu jako v tom velíně někde a, a budu večer chodit do hospody a, a, a motat se kolem toho. Ale samozřejmě tak jako všechno v Česku, tak e, tam došlo k tomu, že ze začátku o to byl hrozný zájem mezi dobrovolníkama se toho zúčastnit. Přenom to bylo dobře placené docela. Já, teď už abych nekecal, ale... Já jsem já... to koukal, promiň, 5000 Kč. Ano. Ano, Cíže, ano. 5000 Kč za těch 20 dní pro účastníka. Ano, měsíc. A tehdy tehdy jako průměrný plat byl 2 litry. 20... Mí rodiče vydělávali 5000 dohromady za ten měsíc. Hmm. Jo. Hmm. To znamená, nebo prostě nějak nějak, možná něco. A to znamená, že to byly slušné peníze. Že na to se přihlásilo nevím, 100 lidí. Tady kousek v Dejvicích je nějaká vila, která patří Akademii věd, něco jako Amalka, nebo tak nějak se jmenuje, do kousiček odsud. A e, z prozazu, že jsme v Dejvicích, ale to, to se asi ví ví. Bubenč Praha 6. Jo, Bubenči. Ale my jsme vždycky říkali Bubenči Dejvice. A, a tam byla prostě fronta a vybírali a skoro všechny odmítli, protože tam byla snaha, aby tam nebyl nějaký psychopat, třeba, že jo, jo, jako, že prostě byli jako nároční, anebo aby nám někdo nebyl s nějakým. Takže když měl alergii, tak tam nemohl. Když tam, hmm, no, a samozřejmě typický prostě český vědci týden před začátkem experimentu zjistili, že chybí dobrovolníci. A, říkali mi, Miloši, musíš, do, musíš, musíš nám nechat zavřít, jinak jsme v hajzlu. Takže nám jeden dokonce chyběl, takže proto jsem říkal, že nás bylo šest. Měl to být jako jeden šéf a šest lidí, protože tři směny po dvou. Je. Takže tam ani nesehnali, takže ani jsme neměli plný počet. Ale oni pak, samozřejmě, my jsme fikaní, jako, takže Češi do vždycky vymysleli, takže pak řekli, to byl úmysl. Jo? Jako, že tam byl úmysl, jsme dali šest lidí, aby kapitán byl součástí jednoho týmu a v tom druhém byl kapitán mimo týmy, aby se je mohli porovnávat. Jo. Keci, jo, ale takhle to vysvětlili. Další, my jsme měli ženskou jo, holku, jo, která byla nějaká jako, asistentka z toho ústavu. A to byla nejslavnější pak věc, to jako ve světě, že pak s tím udělali díru do světa, říkali, to byl první pokus, kde byla ženská. A oni říkali, to bylo prostě fantastický nápad tam dát ženskou, jo? Jako, že to je diverzita a takhle a teď tu různý můžou vzniknout prostě, že jo, ženská mezi chlapama a tak. Taky náhoda, prostě, prostě nikoho nesehnal jiný než tu ženskou, takže to bylo vlastně, jo, ale vy, jako vybrusili z skvěle do dneška, jo, to jsou skvělí lidi, co to dělali, jo, to, to takže, No, takže to byl pokus škola 88. A jaký byl závěr té diplomové práce teda? Já jsem jako dělal, to bylo vyložené, já to měl vyložené inženýrsky, já jsem opravdu modeloval, to byl program, ve kterém jsem se snažil najít takovou tu rovnováhu, jako to byl uzavřený biologický systém v tom smyslu a to, to, to trošku se testovalo v té štole, když tam samozřejmě nebyl uzavřený, to nebylo, tam to nebylo vzduchotěsný, a netop, že jako vlastně řasy a zelené rostliny hmm. e, jako vyrábějí kyslík a spotřebovávají CO2 a člověk jako naopak. Jo? A plus tam byly nějaké křepelky a tak. Takže já jsem vlastně dělal jako program, Počítačový model tady toho systému. Jo. Uh -huh. A samozřejmě, e, jakoby, já už to úplně přesně nepamatuju, ale proč je to biologický systém, tak jejich. Jestli pamatujete, v 90. letech bylo něco, čemu se říkalo biosféra 2. A to byl takový taky, ale pak pak to mělo taky problémy jako s nějakou relevancí a a zvěd, vyčítali tomu různý, by e, jako, to nebylo úplně vědecký, ale. ale prostě ty biologické systémy se nechovají podle těch počítačových. Takže mým cílem bylo jako vytvořit počítačový optimální model, který řekne, že, že prostě na posádku šesti lidí bude potřeba takový a takový množství prostě, já nevím, zelených řas, který se tak a tak množejí a tak. Aha. Takže najít jakoby nějakou rovnováhu jo, a, a, udělat systém, který vlastně umožní tohleto s tím si hrát a pak porovnávat. A cílem, kdyby nenastal jakoby převrát, a nezměnili se poměry, tak bych asi v tom ústavu zůstal pracovat. Je. Takže bych dneska prostě třeba byl opravdu někde, já nevím, v nějakém kosmickém výzkumu. A asi by jako tím druhým krokem bylo, po té, co bychom měli tady ten model, to vlastně porovnávat s nějakými reálnými experimentami typu t a tak dále. Jo. Já totiž tohle, ta fyzika nebo kosmonautika je jeden z takových mých okrajových zájmů. A já právě si pamatuju, že asi pár let zpátky jsem koukal na nějaký dokument, teď nechci kecat, to je prostě někde na YouTube nějaký dokument zahraniční o, o právě o tom, jestli je možný ty cesty do vesmíru, aby tam lidi mohli na TT a tam právě zmiňovali ten experiment z Československa. No, já jsem to no, jako pozorně, no, jsem říkal, no, to je zajímavý. A právě oni dokonce i nějaký dokumenty možná o tom vznikly. A už já, to myslím, nemamátuju. že dokument žádný nevznik, ale když to bylo 20 let, což bylo 88 a 20 2008, hmm. To znamená, že to už to bylo 30, už je to přes 30, to je síla. 2008, tak vlastně on nás tam pozval tehdy všechny, nebo část těch účastníků, myslím, nějaký, nějak starosta Tišnova, měl jsem nějaký oběd a pak jsme šli a ta jejich místní televize tam točila prostě takový jako rozhovory a tak a možná něco z toho bylo i v české televizi, ale jako dokument z toho myslím nevznik. Yeah. A, a, bylo to jako pro mě to bylo hrozně, já možná díky tomu jsem pak vlastně mohl okamžitě v tom roce 89 v prosinci začít no, dělat novinařinu, protože já jsem se tam vlastně seznámil s několika jako lidma, který pro mě pak následně byli taky důležitý. Jo? Tak jako třeba pro to psaní věcí jako o vědě byl pro mě, jak jsem říkal, důležitý Vladimír Železný v téčku pro psaní nějakých třeba scénářů, co jsem tehdy, se měl skvělýho člověka, to je básník Rudolf Matis, který byl v, v československém rozhlase tehdy. A potom v té štole tam přijeli jakoby novináři jakoby běžný, jo, nebo ty, co o tom psali. Protože hmm. o tom se tehdy docela hodně psalo. Třeba Karel Pasner, který taky do dneška píše, dneska spíš píše o nějakých těch špionážních aférách a, a záhadách, ale tehdy to byl jeden z lidí, kteří psali o kosmonautice. A kromě přišel tam a byli tam dva lidi, který byl tam Honza byl, s kterým jsem pak byl v Reflexu a který který mě vlastně přivedl do reflexu, a který mě jako seznámil, který studoval novinařinu. A byl tam psycholog, tehdy, tehdy doktorant na filozofické fakultě, studoval psychologii a jmenoval se Jiří Doležal. A, <tějí> A byl významný, vý, by, byl, byl už tehdy jakoby exotický a ten Jiří X doležel, myslíš. No, a, a on tehdy říkal, že vlastně věří podobně jako, podobně jako komunisti, že věří v bezstřídní společnost, ale že se s marxistama rozchází v cestě, která k ní povede, mm -hmm. že si nemyslí, že by to měla být revoluce. A že tou pravou cestou je LSD. To a... Prává... s tím souhlasím. S, a... s tím se nedá nic než souhlasit. A myslím, že tam prostě tam jako rozšířil mezi vědcema nějaký drogy. A nevím, jestli tehdy už to byla marihuana, asi, o, nevím. jo, nevím. Ale vím, že tam byl tehdy byl Jiří Doležal a to. Takže tam byl jako takový exotický lidi, který. Ho, takže Jirku jsem pak taky vlastně znova, znova, potkal v Reflexu. Ještě si pamatuju, že jsem ho potkal, to ještě nebyl X, teď už zase není X, ale... Aha, tak já, nebo ty, měl to, jsem updatovaný. Jo, on odešel z Reflexu, ale... Už bys tam měl dávat tomu rok, jsem kdy ho, jak dne, není. Potkal jsem ho někdy v, v lednu, v únoru v roce 90 na Karlově mostě, a on nějakou chůzi výraznou má do dneška, dneska trochu kulha, tak tak nějakou tou, nějakou tou, chůzí a ze zdálky mě viděla, volá na mě a křičel průser, strašný průser. No a to, to byl leden 90, tak to byl takový, jsme si říkali, co se děje, jako zase, zase, změna režimu, nebo jsem se vyděsil, co se stalo. Tak, zavřeli bufet v univerzitní knihovně, průser, průser a šel dál. Jo. No, a pak pak si tam přidal to X a vlastně jsme pak spolu dlouho pracovali Reflexu. Co to je. X vlastně znamená? E, no to bylo jako X, jako refle, Reflex. No. Aha, jo, no, no. tak to je ústý. No. To jsem nevěděl. No, on si to vytetoval na ruku a byl prostě, on byl, byl srdcář, no. To je srdce, které. Hmm. Můžete ještě zeptat k tomu experimentu, co jste tam během Možná to bylo i Xaver, dělali. jo, já nevím, jo, ale myslím si, že jsi jako dal, prosím jenom Xaver, ale myslím, že to bylo to X, nebo se spojilo víc věcí, ale v principu to bylo to X. Jako nebo efektu, to bylo no. jako, že tam je poklad, že jo. <laughs> co jste v tom experimentu dělali, když jste tam byli zavření těch 21 dní? Uh, no, my jsme byli, já myslím, jak ten náš, tam byly dva týmy. Jeden byl tým operátorů a ty hráli počítačové hry. Jo. Což to bylo takový tehdy, to byla taková ta doba, že jo, vlastně už to teda bylo asi PC, si myslím, ale takový to jako Atari, jo, takový nějaká mm. jako arkádovka, asi jednoduchá, jo. Něco, něco tady toho typu bych... Vlastně něco, že jo, jako cílem bylo je nějak zatížit jejich soustředění, třeba na hodinu ty lidi opravdu jako, e, přinutit, aby dělali něco, na co se musí soustředit a, a že to je třeba srovnatelný s tím, jako kdyby řídili kosmickou loď nebo něco prostě dělali, je, jako tady toho typu. Jo. A my jsme byli takzvaná jako biologická část, nebo a my jsme tam měli opravdu e, křepelky který si našli vajíčka, takže našem cílem ráno ta, ta, směna vždycky měla jako, v plán, jako, jako, jasný plán, takže musela prostě, já nevím, pozbírat vajíčka, byly tam slepice, který byl strašně hnusný, eh, protože byli bezpeří, takový ty, yeah. eh, jo, takový nějaký ten druh prostě, aby to nedělalo svinstvo v té kosmické rodi, takže nějaký byly bezpeří, nějaký s bez takže slepice zkontrolovat, pak tam byly nějaký ty řasy, nějaký ryby a takový, no, občas nám tam něco chcíplo, takže no, <laughs> museli vydat ven. Takže to my jsme jako vlastně dělali takové jako, jako mini farma, no, jako mm. že jsme měli, a různý takový jako umělý věci tam byly někdy, jo? že třeba vím, že, že jednou za čas se dělalo a to mě vždycky hrozně nebavilo, že si člověk sednul ke kleci a tam byla slepice a vy jste museli psát, jako, co dělá, jo. jestli třeba hrabe nohama, kolikrát hrábla, jo? Prostě... Jo, takže takový, jako, to taky zatěžovalo nějakou takovouhle, jakože to byla úmorná, nudná práce. No a něco takového jsme tam vlastně... A teď to bylo tak, že že to byly že jo, tři směny po dvou, takže 6 hodin člověk jako spal a e, takže tam byla jako ložnička, šest hodin e, to byla jako práce, to znamená, že to byly tyhle ty hovadiny, jo? Jako, že člověk prostě... E, slepice a tak, něco jako dělal a pak 6 hodin volno, to znamená, jestli... ale, ale neměli jsme nic na čtení, nesměli jsme mít nic jako, jo, takže, no, ale my jsme tam měli právě písičko a já, shodou s byl i můj kamarád, protože jak cháněli ty lidi, tak já tam ještě dohodil kamaráda, aby to, to byl další prostě člověk, který tam neměl být. <laughs> A on se původně hlásil ještě do toho konkurzu a tím neprošel a pak ho rádi vzali, že jo, do toho. A, no a my jsme tam na tom počítači, ten samozřejmě nebyl, že ho internet neexistoval, nebyl připojen ani na nějakou bbs nebyl na nic připojený, byl to prostě standalone, prostě PC, prostě samou o sobě. Nicméně, a byl v něm MS-DOS, ale byl tam právě taky Turbo Pascal, který my jsme programovali jako na škole. Takže my jsme si k tomu sedli a vlastně, aby jsme se nějak jako... Tak my jsme jako za těch 20 dní udělali svoji vlastní počítačovou hru. Mm. Jo, aby jako ne s grafikou, protože on to ten počítač ani grafiku neměl, mm. ale takovou jako konverzační. Takže jsme udělali takovou tu grafiku, to mělo, byl tam hrací plán, že člověk chodil takovým jako, a jmenoval se Westman, s dvojitým a byl to jako, že to bylo jako kovbojský nebo prostě westernový městečko kde prostě člověk chodil a plnil různý úkoly, takže tam prostě došel prostě, aha, a bylo tam něco jako virtuální kostka, takže člověk jako hrá vždycky chodil a tam bylo se opět se popošlo a teď jo, něco jako něco kombinace monopolů digitálních a takového. Tak něco takového. a pak mi někdo říkal, že opravdu já, já bych se docela rád jako zahrál tuhle tu hru, ale nejde najít, jo, ale někdo <laughs> mi říkal, že je, že to je někde uložený prostě v těch v těch jako dokumentech tady z tohle toho... A to byla jako textová hra? Vlastně to bylo... Takže něco jako chatbot? Teďka současný. <laughs> něco jako chatbot. Ono umělo, <laughs> přesně tak, ono to umělo i odpovídat na otázky. Jo? Bylo takový to jako naprogramovaný, jako natvrdo, takže jako samozřejmě to nebylo žádný pochopení řeči nic, jo? Tak žádná jako inteligence umělá nebyla, ale, ale bylo to prostě, že třeba, jako, a teď tam byly různý, jo? bylo tam třeba na postřech, jo? že člověk měl prostě e, mačkat e, nějaký knoflík, takže to jako soutěžil v, v, postřehu. To znamená, že člověk, který rychlejš po nějakém pokynu z obrazovky něco udělal, tak měl lepší výsledek tak, jo? a měl to skoro lepší. Nebo tam byla vědomostní, že když jsme udělali databázi, prostě já nevím, 100 otázek, tady tam na člověka skočili tři otázky, já nevím, bitva na Bílý hoře a správná odpověď. Jo, a když člověk to tak měl bod. To taková nějaká, ale vím, že to, což byla pro nás největší potom pochvala, že to pak ty lidi normálně tam hráli, když jsme, jo? a byli z toho úplně paf, jako říkají, na program. Takže, tohle, takže jsme dokončili a, a fungovalo to. Já myslím, že dneska bylo to nějaký takovýhle pět až disketě. Že jo? Takže dneska už by to asi, asi nešlo spustit. Mm. a toho, no, Ale tohle jsme to tam dělali. No. To je docela zábavný experiment. A vy jste byli zavřený, tam byl asi umělý světlo, světlo. Jo, těch, jo, jo, to dělali. bylo zase. jo, Prostě cílem bylo jako být úplně izolovaný. Mm. Jo? Takže mm. oni tam udělali i dva nějaký takový, jako. Vyruš, vyrušení toho, jo, že jako dvě ne, neobvyklé události, jako že já nevím požár, jo, nebo hmm. jako požární poplach, okay. a já nevím něco se to Jo, takže, takže cílem bylo vlastně dostat na to úplné izolace, a pak nás třeba i trochu vystresovat. Jo, protože, jak říkám, to pracoviště se jmenovalo laboratoř na výzkum stresu, takže tam jako jedna z těch jako věcí, které oni i, i v rámci asi toho, aby, aby splnili prostě nějaké zadání nebo něco, jako svůj účel, tak tam hodně ten stres tam hrá velkou roli no ale, ale třeba jo my jsme byli ta naše část tady ta kde byly ty slepice tak tak ona byla trošičku nebyla úplně celá v podzemí byla trošičku jako vysunutá takže třeba na záchodě tam byl záchod, takový ten chemický. Jo. Tak třeba když jsme šli na záchod, tak jsme slyšeli, co si venku lidi povídají. Což podle mě naprosto ten experiment do, do značné míry jo, jako trošku dehonestuje. Hmm. Že jsme věděli, že cílem bylo nás zmást. Jo. Hmm. E, to znamená, že třeba po 4-5 dnech oni říkali, pozor, ztratíte pojem o čase. Jo, vy nebudete vidět, kolikáte jeden, den, pokud si nepovedete, nemůžeme že my tam měli počítač, jo, takže my jsme viděli, jo. vy nebudete vidět, jestli je venku světlo, nebo my jsme tam, tam byli škvíry, takže jsme viděli jo, na záchodě, jestli venku je světlo, nebo to. Jo. Tam každý den přistával vrtulník, oni jako tím vrtulníkem oni vozili já myslím, že to bylo spíš trochu divadlo, jako aby to ale vrtulníkem vozili ty vzorky krve do nějakého pracoviště v Praze. Jo. Hmm. To znamená, že ale, a ap pilot toho vrtulníku, já nevím, by to asi to nebo určitě ne, ale že první český kosmonaut byl Vladimír Remek. A, ale, ale měl jako byla dvojka, která byla připravená, e, kdyby Vladimír Remek dostal chřipku nebo nebo prostě umřel z strachy, nebo, nebo prostě ho zub, hmm. tak byl připravený jako záloha a to byl Oldřich Pelčák. E, a tady ten člověk byl jako v pilotu že jako skoro kosmonauta vlastně, jako součástí toho support týmu. Jo? Jo, takže ale zase my jsme ten vrtulník slyšeli, jo, jako když přilítává. Takže jsme věděli, říkali jsme, je deset, že jo, je deset ráno, přilítává pelčák, jo. Takže, takže, jako já si myslím, že tam byly nějaké chybky v tom experimentu, který, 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 jako trošku, ale bylo to, tak bylo to rok 88 a, a to, no, takže, takže, cílem bylo vlastně zkoumat nás, my jsme vyplňovali dotazníky, jak jsme šťastní, jak to. A zajímavý bylo, že ta naše část, jako, my jsme byli naprosto v pohodě. Jo. My jsme neměli jediný konflikt tam byla ta holka, která byla jako fajn, my jsme tam žádný nevznikali nějaký jako, jako, jako ani, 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 sexuální pnutí tam nebylo, myslím, mezi někým z nás a jí. Ale, ale, byla v pohodě, byla jako nebyla to a všichni, já už si ty ostatní kluky moc nepamatuju a tu holku jenom zdálně, asi bych ani možná něj bych je nepoznal. Ale pamatuju, jsem se do svého kámoše, s kterým jsem já chodil na Gimple a pak i na Vejšku. A s tím se občas od dneška vídám. A, ale vím, že jsme byli naprosto v pohodě, že tam nikdy nevznik nějakej, že oni vlastně chtěli vyvolat takovou tu ponorkovou nemoc. Jo, přesně, což, věc jako ve což, vyvolených nebo bych bratr. Přesně, nebo, no, jako, když pak byli Vyvolený, nebo bych bratr, tak já jsem to vzpomněl, jo, to bylo vlastně podobné, hmm. ono to bylo i podobně vypadalo. Jo. Jak tam oni spali v tom že vyvolených, já jsem viděl první sérii, to, to byly děti malí, tak jsme na to koukali. A tam oni spali, to bylo, to bylo přesně jak naše ložnice. Jo, hmm. jo. E, Ako akorát tam nebyl nikdo jak Magory, jako, jak, jak se jmenoval, ten, jak se furt kejíval, ten homosexuál. Vladko. nebo ta, ta, ženská, ta blondýna, to tam byly hrozně exoti. Tak my jsme tam měli normální, <laughs> jako lidi, který, který... Takže říká, že do vyvolených e, nedělali takovýhle filtr, jako... E, já si myslím, že... Ne, tady taky nebyli, já nebyl, já jsem taky žádným filtrem neprošel. Jsme, tam v té mý skupině byli tři lidi, jako bez filtru. Jo, <laughs> jako ta holka, ten můj kámoš a já jsme byli vlastně, my jsme neprošli žádným výběrovým řízením, ale, ale ale všichni jsme byli jako v pohodě. Takže ta naše skupina byla úplně v pohodě. A v té druhé tam nějaký psychoproběhlo. Ale já si spíš myslím, že to prostě vytvářel ten Pavel a že to tam prostě jako, že si to udělali nějak jako sami, ale oni samozřejmě ty věci pak tvrdili a to byla, myslím, to byla podle mě jako já jsem už pak nesledoval vědecky, jo. ale myslím, že tam jako z největších jako výsledků této experimentu bylo, že právě oni prokázali, že ta holka byla jako velmi jako pozitivním faktorem. Jo. Což nevylučuju, jako samozřejmě, když je někde holka, tak se třeba méně prdí, že jo, nebo se <laughs> chlapy víc umývají. Jo, jako nemusíte, jí, nemusíte s ním mít jako poměr, ale, ale dáváte dávám na sebe trošku víc pozor, nemluví se prostě, jo, je to prostě, je, je úroveň lepší, že jo, jo. A jo. Tak co je. si budeme povídat, když je pět chlapů někde no, No, no jasně, jen, to známe tak... to všichni na chať, když jsou někdy na horách a, <laughs> a je tam jedna holka, stačí, hned je to lepší. Že? No, takže, takže určitě nějakou roli hrála. Takže oni vlastně, jako to byl jeden z největších výsledků tohoto experimentu, a protože to byl jediný experiment, kde byla vlastně takhle jedna holka a ještě tam byla ta kontrolní skupina, kde oni holku neměli. Hmm. A ještě se povedlo to, že oni se nakonec nějak trochu hádali. A my fakt byli jako v naprostý jako pohodě. Já už tak vím, tak to jak, to... Je, že, že ti to, to skáču, už vím, já jsem si vzpomněl, jak jsem na to narazil. Já si myslím, že jsem koukal totiž na nějaký experiment, který jsme dělali teď někdy v nějakých pár let zpátky. Hmm, hmm. Něco snad na 500 dní, nebo něco takového. V Rusku ne, 500 dní. No, mám pocit, že v Rusku. No. 500 dní. A já myslím, že nějaký ty lidi tady na tom no. pořád podíleli. Přesně tak, a proto tam bylo zmiňované. No. Něco takového no. to tam bylo. Jo. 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 No, no schválně to vygooglu, ale Mars 500. Mars 500 se jmenovalo, ano. Jo, jo. Mars 500, já ano. Ano. mám pocit, že to byl nějaký experiment. Mars 5. 500. 500? Jako 500 dní, myslím, že to bylo. 200. Ano, ano. ano. Jo. jo, ale mezinárodní výzkumný projekt 2010-2011, no, vidíš. To je hustý, pice dní izol. Jo, a ty byly, já nevím, kde to bylo, ale byly taky někde takhle zavřený v takovýhle... Pro ty, co to nevidí, tak to jo, vypadá jako. tubusy. Čilusové, francouz, francouz, ital, evropská kosmická agentura. To je trochu jiný deprivační ten, <laughs> Jo, vypadá to jako vesmírná, ale pomaleký. Češi a marsí pice. Halo. Jo, sociomapování, to je, ten česká, to je ten český příspěvek. To právě dělá. Dělám. Uh, dělá. Uh, dělá Babou. Uh, ano, ano. Babouk. Babouk. Uuch, Aan, je, to, te, je, te člověk, to je? ten člověk, který vystudoval se čtyři vysoké školy. Te, je to strašně chytrý Silver. chlap, a a velmi, velmi, velmi úspěšný. Já teď si můžu proč jsi s jméno, protože to ale... trapný, ale je to... Miroslav? Ne, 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 on má... On je, on, je, on je nějak částečně, že jo? Myslím si, že nebo nějaký. nějaký... Já nevím, já jsem. Mě... Ee... Ne, bá. Ba... Radmil. Ra, ra, radmil. Radmi... Ne, Radmil, ra, Radvan. Radvan. Omlouvám se, Radvané, my si ty. Radvané, sorry, že jsem si nespomněl tvoje jméno. Kdybys náhodou to slyšel, vím to, i když bys mě probudil v noci, ale teďko tady ve stresu podcastovně jsem si nespomněl. A, a jsou tři ráno. A jsou tři ráno, <laughs> samozřejmě. No a teď mě zbudili před chvilkou, že děláme podcast. Hele, Radvan, jak jste říkal? Babouk. Babouk. Babou. Já jsem se dobrala nějaký jako babou G, h, G, G, Aspoň myslím. A ty tam dělali nějaké něco pro něho? Tak je to babou, tak. Je bah, to bahbouk, tak. <laughs> Ale skoro. Jo, Ale sklej, je, to, je, to, je, to, je to chytrý chlap, skvělý ten a on je úspěšný i v i by konzultant nebo coach a on je vlastně, psycho, uh, on je vlastně psycho, psycholog no. klinický. Takže jsme tady jako je... měli právě před uh, dvě epizody zpátky, jsme měli Martina konečného a ten tam pracoval pro Kvedu taky. No, takže... Jo, to, takhle. No, takhle, no. takhle no. Jo. To je Jeho firma, myslím, ten Kved. No, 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 no je no. jeho. Takže no, tenhle týpek je úplně... Doporučuju vám ho do podcastu, je to fakt... Tak teď už mi to dochází, teď se mi to spojilo teprve, jak to řekl, když jsme se o tom mluvili vlastně. Takže jsme spletli křesní jméno, příjmení. Pravděpodobně to je úplně jiná osoba na tom obrázku. Ne, ne, to je on, my se známe, no, jasně, ale... Je zajímavý, že takový projekt mohl vzniknout v tehdejším Československu. Mohlo, no, já jako... Tak ono to nebylo nějak jakoby, asi politický. Ono, ty si říkal, že to bylo studi jako studio jako stresu a tak. A... Tam byl laboratoř na stresu. Tehdy ne, za komunistů nebyl, neexistoval sociologický ústav. On pak vlastně ty lidi tady z ty laboratoře byli jednimi z těch, kteří pak zakládali po převratu aspoň si myslím sociologický ústav. To, oni původně byli v fyziologickém ústavu. E, a e, já myslím, že to nebylo, já vlastně jakoby samozřejmě nevím, jo, ale, ale, přišlo mi to velmi ne, ne, neidolická věc, hmm. která a, a, že jo, kosmonautika vždycky byla něčem, v čem jakoby ty, ty dva, dva bloky soupeřily, že jo, byť už ty 80. leta už bylo tou dobou, Nebylo, nebylo, nebylo už to prostě, já nevím, boj o měsíc, ani hmm. ani 70. léta, kdy Sojus Apollo a tak, jako samozřejmě už tak význam té kosmonautiky byl menší, což zase možná je lepší, že, že byla méně ideologická a bylo to něco, co v čem jako asi relativně by, byly ty rusové, ne, nebyly v něčem pozadu a že to bylo něco, co co, co, se dalo dělat jako bez nějaké hamby, jak říkám, nebyla to společenská věda. Mně to přišlo jako, jako, jako věc, která je v pohodě. A, a možná proto, jo, že, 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 prostě spousta chytrých lidí, a teď myslím ty lidi, co byli třeba v té laboratoři, kteří se nějakým způsobem točili kolem toho, tak prostě na tohle to měli čas, že, jo, že, hmm. že v roce 1989 prostě mnozí z nich začali třeba podnikat, měli svoje projekty, rozutekli se na, na jednu bylo možné jít na stáže na univerzity, hmm. a, ale vlastně koncem 80. let, jako já nechci, já nemám ani trochu sentimentu k minulému režimu. Já jsem nejšťastnější, když skončil, tak to byl nejšťastnější období samozřejmě mého života. Ale, ale v tomhle tom prostě to mělo to kouzlo, že, že prostě co dělat, no, tak hmm. jako se dělaly zajímavé věci. Jo. Tak ono, já to myslím i z té psychologické možná stránky, protože tehdy i ta ta, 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 ten obor psychologie v Čechách byl jako docela, nevím, na, na, docela dobrý úrovni i vzhledem k tomu, že tady... co. Já myslím, psychologie samozřejmě by je poznamená tím, že to je společenská věda hmm. a psychologie samozřejmě měla určitě svý, já, tomu se rozumím, ale měla určitě svý marxistický vodnože a, a svůj pohled. <laughs> to, jako, to má dodnes. Já yeah, yeah, <laughs> určitě. A je, a je víc ideologická prostě než než prostě biologie třeba nebo fyzika tak, ale <laughs> do Ale roku. samozřejmě jako zase, že my jsme se tady bavili, že o, o LSD a o houbičkách, o takových tak v tomhle tom samozřejmě třeba, že o, zase se jako Česko bylo, bylo se experimentovalo, byli tady, hmm. určitě. A to no to jsem právě narážil, že tady vlastně byl Stanislav Grof, že jo, který jste potom odvez do no. Kanady a tak dále, no. No, takže takže tak, takže tohle bylo docela taková zajímavá věc. To je taková zajímavá teda vzůvka, která která no zabrala půl hoďky, ale... Já jsem vlastně celý tohleto, jsem chtěl říct během minuty, zabral <laughs> do půl hoďku, bylo, že vlastně pak já jsem začal psát, e, psát do časopisu, e, nastoupil jsem do Reflexu, ten z nich v roce 90, já tam nastoupil někdy v roce 91, kdy, když jsem skončil školu a, a na plný úvazek jsem mohl jít, vlastně dělat novináře a, a po vojně, když jsem ještě chodil na vojnu, a, e, a vlastně jsem jakoby úplně se odstřihl od toho, od této části, minulosti. Mm. Jo, že už jsem nepsal vůbec o kosmonovlice, tohle vlastně s trochou lítosti, ale ty lidi jsem jakoby, jako i odstřih od sebe, by to byli skvělí lidi a, a bavilo mě to tak. A, a, najednou jsem začal být normální reporter. Jo, a vůbec jsem nepsal o technice, o ničem, protože to bylo rok 91, 92 a to nejzajímavější vlastně byla ta společenská změna to, to prostě, že začínala privatizace a začaly bylo spousty věcí a vlastně to bylo zajímavý psát, psát reportáže, prostě věc někam a napsat reportáž. A to. Já právě měl a, dojem, že ty si začínal na technice, nebo psal No a právě, že ne. Já jsem jakoby, no já jsem v 80. letech jsem psal o kosmonautice no, no. A, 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 tak jakoby trochu jsem jako vlastně začínal, že to, a bavilo mě psát, já jsem jako chtěl, chtěl mě, mě, psaní přijde jako, jako prostě nej, nej, nejlepší věc na světě. A, a, a vlastně mě bavilo i z podobného dobu programování, který je podobný, že to je taky něco, co musí nějak fungovat a sedět a tak. Hmm. A, a, ale potom v tom roce 90., když jsem začal dělat jakoby reálně novináře, tak jsem vůbec jako s technikou, já jsem úplně odstřih od sebe. A, hmm. a vlastně jediný, v čem jsem měl jako výhodu proti ostatním, bylo, že jsem jako začal brzo používat počítač. Jo, že jsem já, jako... Že, psací stroj byla strašná otrava, že jo, bílá vodička, člověk furt přepisoval, jo, a tohle. Hmm. A teď najednou, že jo, jsem si v roce 91, jsem si koupil nějaký PC jo, nebo 92 na začátku, a textový editor, že jo, já jsem třeba diplomku už psal v textáku, ale novinové články jsem ještě v roce 90, na první psal na stroji. Jo? Jako jsem ťukal na stroji. Jo? Ale pak najednou jsem si koupil domů PC. A, teď, takže, a to spousty novinářů, jako, že jo, to bylo tak, to byla jako, jako, že jo, lidi, co vystudovali žurnalistiku nebo filozofii, tak měli prostě jako i blok, jako říkali počítače, jako to, to, není, to, je, to je na počítání, že to slovo počítač, počítání. A na tom se nepíše prostě že dobrý článek. Dobrý článek musíš napsat jako Hemingway na stroji, kde no A já jsem vlastně, takže já jsem byl jeden z prvních, a teď, no, no a pak v roce 92, ne, možná tři, jsem potkal kamaráda z IBM, který, spolužáka, který dělal v IBM, a moje žena už tehdy pracovala v Digitlu, což byla počítačová firma, později Compaq a později Juliet Packard, který se koupili a tak, ale byl to vlastně a e, takže ona třeba použila e-mail, dřív než já. Ona vlastně použila e-mail už e, v roce 90, e, když jí odjel vedoucí diplomky do zahraničí na nějakou univerzitu a zahraniční, tak ona s tím komunikovala e-mailem prostě, že ze školy mu posílala svoji diplomku hmm. a svoji prostě drafty diplomky e-mailem a to. A to byla hrozná prdel, to ty e-maily ch tehdy chodily tři dny, že jo? Je, je, no, tak hlavně, tak oni asi chodili rychle tou samotnou sítí, ale ale, ale jednak samozřejmě tam bylo hrozně špatný připojení, takže ten e-mail e samozřejmě pro nějak, jo, ale, ale bylo to ale, ale to. A hlavně ale hlavně ona jako, jo, musela chodit na ten počítač, že jo, do té jedné, já vím, že na, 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 tady v Davicích na felu na, na, na naší fakultě by, byla snad jedna, jedna pracovna, jedna studovna, kde která byla připojená nějakým tím drátem. Hmm. Že jo, tehdy ještě nebyl, cest, Česk, Česko nemělo tu svoji doménu a nebylo připojené jako oficiálně Česko, hmm. ale byl nějaký drát někam do Salzburku nebo do Lince. Do Lince, myslím. Hmm. Jo, a to bylo něco, to bylo rychlost připojení, asi, asi takový to. Jako Rysek stahoval v roce 90 pod novobrázek jako dvě hodiny. Že jo, jako, jo. <laughs> a začal u obliče a pak zjistil, že to v obleče. Nám, hodinu, hodinu, člověk stahoval prostě porno obrázek a pak zjistil, že má plavky, jo, no to je strašný zklamání. Jo. Takže touhle rychlostí. A, e, takže, no a já jsem někdy v roce 1993 jsem potkal tohleto kámoš a on říká, už si viděl, už si viděl web, jako ty webové stránky, a já říkám, co to je, a on říká, že jsou to prostě stránky to je, to je internet, to jsou spojení, víš, co je internet, říkám, no, to, jsou ty počeši, spojení, mě to moc nezajímá. <tějí> a říkám, no, a na tom jsou prostě něco, čemu se říká web, <tějí> a tam ti prostě tam, teď ta fotky nebyly, ale tam, tam jsou prostě texty a to, a říkám, fakt, ty vole, dobrý. Tak mi to ukážeš a šel jsem s ním do IBM, tehdy IBM sídlilo ve Strašnicích, na, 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 nebo na Vršovicích, na, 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 a on vzal kanceláře a první webovou stránku, kterou jsem dělal, asi byla IBM. <tějí> a, a druhá, byla tehdy už. Takže to muselo být rok 93 nebo 94. Bylo, bylo to ještě před olympijským hrámi, byla nějaká webová stránka, kde bylo oznámené, že budou Olympijské hry, tehdy musím 94, nebo tak nějak. Ne? Hmm. A, a pak mi ukázal stránku, a to byly, myslím, USA Today nebo nějaké noviny nebo hmm. Britský hmm. Times, nebo, myslím, nějaký. A já jsem miloval noviny, že? Jako, jako, já, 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 já jsem objevil anglické a americké noviny. A noviny tehdy nebylo možné si v Praze koupit, že? Jo, jako cizí, cizí. To byly prostě na Václaváku měli nějaké noviny, prostě. A ale dvakladní později. No, a za stovku nebo za sto Stály přesně, taky. jako já miloval Sunday Times v Anglii, když jsem byl v Anglii, jak jsem si koupoval. To byly prostě tlustí, prostě ty. A ty tam přivezli ve čtvrtek, že? Jo, to znamená po čtyřech dnech. A stály třeba dvě stovky. A, a, to, a tehdy dvě stovky to byly z peníze jo? No, právě, jo. A <laughs> takže prostě to byla prostě to. to ani no. teď bys nedal jako za, za Sunday Times, jo? Nebo Sun, Sun, Times, nebo jak stryk, ale tánč, vys, no. No. A zase jako dvě stovky nemá takovou hodnotu. Dneska ne? jo, dneska ale to dál, byste ale, za papír. Uh, dál, ale, ale, ale já konecko jako, jsem mám předplacený, takže za ně platím docela dost jako měsíčně. Jo. Okay. Ale, jako ale, fyzický? Ne, ne, jako, ne, jako no, online. No, no, to je ono. No. Ale, ale a já říkám, to jsou noviny, jo. A on říká, no, no, A tehdy nebylo, prostě 93 to začínali, prostě byli první, 94 možná to bylo teda, no. A on říká, no, to jsou noviny. A já říkám, a to, to, jsou dnešní? A on říká, no, no a to tam můžu učit zadarmo. A on říká, no, jasně. Takže to, a já si říkám, ty byl, tak to je velká věc. Ten web to bude velká věc, jo. A to bylo jedna z mých jako vizionářských chvilek. Já jsem většinou, pak jsem říkal, že jsem negativní vizionář, že cokoliv jsem pochválil, tak to zkrachovalo a cokoliv jsem řekl, že bude velká věc, tak, tak tak se to nepovedlo a naopak. Takže... jsme si o našem podcastu, který jsme talo. Já si myslím, že jste skvělý a, že... a, že... to půjde jenom nahoru. Jo. A... Děkujeme. Díky. A, ale u webu jsem se trefil a, a, vlastně, takže a pak a už jsem chytil tuhle tu vlnu, že jako byl jsem z prvních lidí, co ho měli doma, protože nejdřív to nešlo, že všechno musel být, fyzickým osobám se nedávali, že jen právnické osoby cesnet, to bylo združení, že do dneška je a, a... A, no a pak vznikl prostě spinet, což byla vodnost Cessnetu, který první začali obhospodávat fyzické osoby, takže já jsem měl doma, doma jako nějakou tu linku 28 těch kilobitů, nebo kolik to bylo, 28,8, takový ten, nebo 14,4 dokonce jsem začínal, takový ten první modem, jak to blikalo, když se připravil, jako, jako strašný zvuk, že jo. Na poštotý, na popázděcky člověk připojil a pak Tady. to spadlo. Cikrát to spadlo. <laughs> do. No a, protože, telefon, ty a, a, no, a ne, Já jsem najednou vlastně si říkám a já jsem měl strašnou konkurenční výhodu proti jako 90 jako ostatních novinářů, který vlastně ještě tehdy psali na stroji třeba, jo. A byli, my jsme už tehdy dělali, že jsme dělali jako digitální, že se že už se sázel digitálně, jo ze začátku se normálně se, se to bude zdálo v takových rámečkových papírách a sázalo se to normálně někde. Já jsem se právě jako nechtěl no. ptát, abych nebyl za debila, ale no. jak, jak se to teda dělalo, když to psal o No na stroji se to odevzdalo a pak to šlo do tiskány, kde se to normálně nějak sázelo. A, no. a, někdo to tam fyzicky, předělal. no, předělával. No počítače nebyli, no, to Ani. se dělalo to, jako noviny, já účas, aby to bylo nějak, tam byly jiný druh tisku, ale noviny se dělaly, že tam byly jako, ve filmech, že tam dávali takový ty... Písmenka za sebou. Písmenka za sebou, no. Jako, hustý, no, hustý no, a dělali si ty desky, že jo. No. A, a, to se rozjelo a pak se to tisklo. No. A potom teda bylo už jako digitální a Pak byly normálně, se sázelo digitálně, to už to bylo relativně brzo. Většinou to podle mě byly Macy a bylo strašně drahý počítače, že to byla jedna z největších investic, co ty noviny dělali, nebo časáky. A dělali to grafici, ale část novinářů prostě psala na tom a byly tam písařky, které přepisovali to, co oni napsali na stroji, bizarní, úplně přepisovali do počítače, jo, hodně lidem, že jo, že No a tak, takže já jsem vlastně jako si řekl, jako já mám, to je super výhoda, že vlastně jako spojuju tyhle ty dva světy, jako že, že jako trochu rozumím počítačům, jako o dost víc než, ne, o dost méně než lidi, kteří se tím živili tehdy už, ale, ale o dost víc než jako většina novinářů. Hmm. Takže, takže, takže jsem si jako našel to svoje jako místo v tom, že jsem začal na jedno prostě víc psát o technologiích a, a začal jsem, měl jsem šel z doménu extra.cz, kterou dneska používám, jsem prodal, je na denník extra, ale, hmm. ale, tehdy to bylo jako vlastně, takže jsem jako začal experimentovat, prostě jsem měl jako různé weby a začal jsem si s tím hrát a začal jsem hlavně o tom psát a dělali jsme televizní pořad s Milanem Šimou, který jsem měl za A, takže, takže ale, ale, ale stalo se to vlastně až, až tak někdy v tom roce 95, kdy, kdy ten web začal být opravdu velkou věcí. V 90, 94 pořád to bylo takový, jako, že možná to bude velká věc, možná ne, bylo to fascinující, ale 95 už bylo jasný, že to je prostě, že to je něco, co jako z, nějak změní no, svět, Možná to. jasný pro takový ty early adapters. No, ale, já myslím, už to bylo, už bylo jasný. Už bylo, nepochybný, že to, že Ru, Rupert v roce 1995 vyhlásil, že všechny jeho noviny prostě budou na webu do dvou let a, a v té mé branži už bylo jasný, že, že, prostě to je, že to je něco, co, co, co jako už nejde nějak vzít zpátky a to. No. Jak, tak jak to popisuješ, tak jedna z těch prvních věcí, která, která, který se ty počítači nebo ten web používal, tak bylo právě k tomu, že jste teda digitálně začali sázet noviny a za druhý, že jste, jste se potom začali dávat online, že jo? No to bylo, co, já myslím, že to bylo, že jo, ten web, výhoda jako vlastně webu byla, že on v tom roce 90, že web, web napsal Tim Berners-Lee, že jo, v roce 89, že jo, ten záměr se slavilo, že loni těch kolik 30 let, hmm. řekněme 90, 91, tam vznikl ten, ten, ten protokol a to, jak je to, že a vlastně to bylo něco ke sdílení textů, že vlastně to, aby se prostě nějaký text sdílel jednoduše na, na, na víc počítačích. Ale a, a, a to, to první využití bylo vlastně výhradně akademický, to znamená, že vědecké ústavy, univerzity, a vlastně tam dávali digitalizované texty, jo, ať už, přebylo už, už bylo spousty textů už napsaných na počítači, protože v 80. letech už se normálně osobní počítače používali a to. Takže, takže, vlastně ten internet už, takže web už začínal jakoby s tím, že měl spousty obsahu, docela zajímavého zvlášť by pro chytrý lidi, těma prvního uživatelama byli vědci, hmm. takže tam jako dost obsahu bylo. A teď najednou jenom se začal řešit, který by další obsah by tam mohl být. Že? Přišel, přišel prostě v Bezos s Amazonem, že, jako, že bude prodávat knížky. Že? Přišli prostě, e, přišlo Yahoo, e, který se vyvinul prostě jako, jako, první nějaký katalog těch, aby abych se v tom udělal pořádek v těch stránkách. Že? To znamená, hmm. ne ještě vyhledávač, ale vlastně jenom nějaký Třeba seznam těch stránek. Že Může tak. dřív neexistoval Google, teda pro ty mladší no, ročníky. Jo, Google, Google vzniknul až pán. <laughs> takže, takže to bylo jako, takže to bylo a, a to, co mě fascinovalo, ale to bylo jenom proto, že já měl rád noviny a, a fascinovala mě jako jako deníky a fascinovala mě žurnalistika a bavila mě, tak pro mě to bylo nejvýraznější. Já, já jsem jako, jako myslím si, že pro mě ten web začal být velkou věcí ve chvíli, kdy jsem viděl ty ne ty noviny, jo. ale pro někoho jiného to mohlo být. Věřím, že třeba pro někoho, kdo je doktor a třeba kardiolog a zjistil, že prostě najednou, že to, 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 to je prostě, to, to byla změna, to, to si nikdo dokáže dneska představit. Jo. Jo, že já když jsem prostě v roce 1995 třeba psal článek o, já nevím, jo, o Microsoftu. Jo, tak to, a neměl jsem, neměl jsem web ještě a nebyl ani v redakci ani, ani, ani jsem ho neměl doma. Hmm, hmm. Já měl doma dřív, než, než, než měl reflex prostě web. Já měl jako internet teda. A tak člověk, Když psal, tak co? Co mohl používat? Jo, tak mohl jít do knihovny a tam si najít nějaký v knihovně nějaký články prostě mohl si najít, používal se vystřižková služba, takže šel na vystřižkovou službu, na, co se mu napsalo v Microsoftu v českých novinách za posledních, prostě já nevím, třeba dva, tři roky. Mohl jste zavolat do Microsoftu a ptát se tiskovýho mluvčího. Hmm. Jo, jako, já když jsem potřeboval vidět cenu akcí, jako, jakou má zrovna cenu akcí Microsofta v roce 95 například, tak co, co, jsem mohl dělat? Tak, tak já jsem se sebrál a jel jsem prostě z Žižkova na Václavák. Tam jsem si půjčil prostě v trafice Financial Times a našel jsem si prostě v tabulce burzovní, jaký jsou akcie Microsoftu. To jsou taky ty dvě poslední stránky na no, těch novinách, které tam byli, tehdy to skakovali. bylo, já nevím, dneska, dneska už to možná už není, ale tehdy byly prostě že, tabulky. To, to bylo v hospodářkách, nebylo? To bylo i v hospodářkách, dlouho. No, no. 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 A, e, a, a, nebo jsem musel volat mluvčí, ale protože jsem já jsem si vždycky z Microsoftu dělal legraci a byl jsem si na trochu na kordy, tak jsem ji nechtěl volat do Microsoftu prostě aby jako dolejzat, jako že něco potřebuju. Takže, takže, to bylo hrozně jako složitý vlastně. Jo. a, a dneska, e, takže takový to, že dneskaček, když píše článek, tak si prostě hodí prostě vlastně do, Google, nebo do seznamu, jak já teď říkám, si, si hodí, si hodí nějaké slovo, že jo, to hodí nikdo si ne, ne, no. Nikdy neudělal do seznamu. Já taky já ne. A, ale a, jako jak já, když budu chtít zjistit, jak kdy ses narodil, tak to asi najdu, že jo, jako no, za minutu. Ale v roce 95 bych neměl šanci, bych musel byla tvojí mámě, nebo, jo, jako, nebo tobě. No ne, ale to, já, to je já. reálný problém. To znamená, že novináři na tak, i proto možná dneska novinaři vypadá tak, jak vypadá, protože dneska jako vlastně jako spoustu lidí novináři nepotřebuje, protože jako, mají pocit, že si najdou ty věci sami. Být novinářem je vlastně strašně jednoduchý, protože si vygujete x článků a spatláte z nich nový článek. Na všechno máte názor, protože si přečtete 20 názorů jiných lidí a tak ve chvíli nemáte jakoby za sebou Google a nemá za sebou prostě miliony věcí jiných a nemůžete si ověřit, je tak jednoduchou věc, jako je něčí datum narození, nebo, nebo prostě jestli, jestli Sharon Stoneová hrála v tomhle filmu nebo v jiném filmu, nebo jestli so, tak, tak je to najednou strašná práce. A samozřejmě i pak máte ten novinový článek jinou hodnotu i pro toho čtenáře, než prostě, když já si dneska odevřu prostě nějaký web a, a tam čtu to, co je stokrát přežvejkaný na no. z jiných webů a tak. To znamená, že to byla to to prostě problém. jiná doba a jiná ta... No. Ono jako dá se na to dívat jako z dvou úhlu pohledu. Jeden je jako, že přesně to, co říkáš, že ten attention span těch lidí může být třeba těch šest, těch šest vteřin nebo 7 vteřin. to je další tři věc, ten attention span, no, to, že bojujeme se. Na, no, a, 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 druhá věc je to, že naopak můžeme zase říct, že jsme schopni dělat jako víc věcí současně. No. A jo, a, já, já, vůbec nejsem jako zase ani, ani trochu nespomínám. Samozřejmě, že to je lepší teď. No. Vždycky je lepší mít informace. Ale, Na druhou stranu, jako to jde do mozku, tak takovým způsobem teďka prostřednictvím třeba buď těch klibajt, klibajt, Ale nebo... můj mozek je v pohodě. Jo, tak, tak, můj, no. já jsem tak no. cítil. Já a... jsem v klidu, ale je, ale je to prostě, je to, je je toho moc, no. je, je, je vlastně jako, jako, došlo k tomu, a to si myslím, s tím se jako potýká každý, kdo vytváří v obsah a kdo, že, že, že dneska opravdu jako názor má každý, každý může publikovat, je to. Hmm. a aby a, a já nechci tady jakoby filozofovat o, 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 fake news a o radikalizaci, ale samozřejmě ve chvíli, kdy chcete, jakoby, jakoby v této tý době, kdy každý může, je to lepší asi, říct svůj názor a zveřejnit ho, tak vlastně vám jako tak, tak to, ono to jakoby trochu vede že jo, k té radikalizaci jako myšlenek a toho, že musíte být vyhraněnější, abyste zaujali, musíte být hmm. hlasitější, musíte toho dělat víc, hmm. jo, musíte tam mít prostě, musíte mít v podcastu Kazmu, aby na to lidi koukali a nemůžete tam mít prostě jako jenom lidi, jako jsem já, že je to prostě, je to těžký najít, jako, takže to vede k tomu, že, že, že vlastně ta realita najednou, ta elektronická realita, mediální realita, si myslím, že dneska je mnohem víc, vzdálená z té skutečné realitě a že ta nálada lidí, když jako, to vidíte na Facebooku, jak je to vyhraněné, jak jsou všichni prostě jo? jak prostě jako napíšete a každý je s tím hned hotovej, jako a jak to říká to, jak to říká, jenom to říkal Nohavica, že prostě to je, že jo, na Facebooku je všechno volume, volume 9, jo, volume 10 a normální život je volume 1, že jo, když někoho, když se potkáme normálně tady, tak na sebe nebudeme řvát, že jo, kdyby jsme byli na Facebooku, tak jo, jako a tohle, to, ty debile, tohle, ne, jo, jo. a pak to, či, to, je jako ten, že jo, se hrozně líbí a vždycky se na to vzpomenu, když mě to čtu na Facebooku a tyhle ty hádky, co tam vzniknou mezi lidma, <laughs> jo, tak vždycky vzpomenu, takový ten kouzelný eh, super video, kde, e, kde jsou psy, že jo, dva, čtyři psy, které se strašně štěkají, jako takový nějaký vlčáci, jako ty svě nějaký pitbulové, a hmm. takový prostě rz, úplně jako pěna od huby a strašná, a, a jsou, u dveři, jsou u, u, brány, která se pomalu otvírá, jo. A ona, když se otví, otevře, tak ty psi najednou přestanou štěkat na sebe a odběhnou úplně v klidu, jako každý do ty zahrady. Jo. A tohle já jsem zažil i na svý, Já chodím hodně běhat, takže já se psů docela jako bojím, je to nepříjemný člověk běhá, protože nikdy nevíte, ten pes, jako tady taky máte nějaký čokoládu, ten je hodný. Ale nikdy nevíte, jestli ten pes prostě vás bude, prostě na vás ká. Je to nepříjemný, jako když vás no, a, no a mě se stalo taky, že jsem běhám podle tak, zahrady a tam je fakt takový prostě, vlastně, na, nařvaný, takový nějaký zabiják, jo? takový to štěká vždycky ty oči jako na mě to. No a teďko ten, a já vždycky tak už si s dělám jako trošku jako srandu, že jo? protože je za plotem a že na mě nemůže, tak jako vždycky říkám ve blbečku a tak. No a teď jako jsem běžel a teďko na konci prostě byla otevřená brána a ten chlápek tam nějak jako výžděl a tečel nějak dovnitř a říkám, ty ten, ten, ten pes teďko tady snížil, jo, ten <laughs> prostě za, zakou. a on normálně viděl, že to skončilo ten plot a že, že by jako mě, mě mohl jako, tak úplně, za úplně jak z toho videa, jo, jako hmm. zakňučil a tak jako, a tak, jako, tak, jako tak na mě koukal jako, to, a vlastně jsme byli kámoši. Jo. Takže takhle to je, to je, to je a, a, tam pod tím videem bylo, a takhle vypadají přesně diskuse na Facebooku. Jo, prostě. hmm. A jako nejen to, jako, když se vzpomenu jako pár let na Twitteru zpátky, tak tam se hádali, hádali tak, jak popisoši novináři mezi sebou. No že? do dneška, no dnes je to ještě horší, furt se hádají, tohle to, hmm. jako roz... Mně to, to přijde bláznivý, no. Je to, ale, ale, se, jako je to prostě taková doba, ale není to, jako, jako, vlastně nám chybí, a já myslím, že nám do, že to asi že se na to nějak musíme zvyknout asi, jo? že to je možná i o psychice, že my na to teď ne, nejsme, nejsme zvyklí, jo? Ale, ale že nám chybí jako to, co, se anglicky říká middle ground, jo? že nemáme prostě takový to, jako, že normální, svět se, normální život se odehrává vždycky v nějakém kompromisu. Ono jako, teď to řekl podle mě úplně přesně, protože ono to šlo z toho extrému do extrému. V extrému, hmm. kdy ty informace nebyly absolutně dostupné, do nebyly toho druhého extrému, přesně. kdy každý má ty a bylo informace. To, a bylo to, že jo, novinařina byla vlastně takové, jako, že to se říkalo, že to je ten business, že to gated, gated community, že? nebo gated yeah. business, jako, že, hmm. že prostě dostat, jako mít možnost publikovat, byla strašná jako, jako e, problém, jako být publikovaný autor, psát do novin, vlastně vyžadovalo, já nevím, samozřejmě, v minulém režimu to bylo něco jiného, v ale museli jste mít buď to kámoše, nebo, hmm. nebo být dobrý, e, hmm. snažit se, prostě, Musím buď zna, to zna, být dobrý, struvat. nebo být kámoš, nebo nějak to udělat, Dělat, ale hmm. ale vlastně mít publikovaný článek bylo vlastně ještě třeba v roce 91, 2, jako těžký. Bylo to prostě takový jako že to byl jako vlastně jako nějakej nebo knížku, mít knížku, prostě to bylo prostě, že jo, a, a dneska vlastně může dokoliv jako cokoliv publikovat. A tehdy jsme říkali a a tehdy spousta lidí říkalo prostě, jo, to je ten to je ten prostě oficiální tisk a tohle to a vlastně hmm. my jsme je a, a, a underground a to a teď dneska vlastně ta už vlastně úplně opačná, že jakoby my máme, kdokoliv může vlastně říct, dokud, já si myslím, že to je lepší, ale, ale jsme z toho jako vlastně nesví. No. Jako ještě nevíme si s tím poradit, nemáme na to uspůsobenou jako, jako tu. No. A, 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 samozřejmě další věc je, že, že, a to už jako fakt nechci nějak filozofovat, ale, ale že, ale každý je jinak chytrý, že, jako, že spousta lidí, kteří prostě já nechci říkat takový to, že věřej všemu, co čtou a tak, ale, ale prostě je to jako každý má jiný způsob vnímání. Já to vidím v tím, že že když napíšete něco jako, nějakou, jako používat dneska na cásku nebo ironii nebo sarkazmus. To se nevyplácí. No to nejde jako v podstatě. je smajlíky. No a když něco napíšete, tak i super chytrý lidi vám, to ani, možná to není ani věc inteligence, možná to věc jako momentu, rozpoložení, nálady a to, ale, ale člověk napíše něco, co, co mám pocit, že je fakt zjevná nadsázka a prostě ani 20-30% lidí tam začne diskutovat, jako, jako, kdyby to byla nějaká reálná věc, jako kdyby to hmm. jako začnou mě opravovat, začnou... Hmm. A to si člověk říká, to se není možný. Tohle to, přece není možný, aby... A je to možný. Jo, a, a, to, a, to, si myslím, že třeba ještě jako, tam, tam, ještě část lidí chybí v té bublině, jako, <laughs> jako který ještě by jako, spíš tomu, jako třeba, jako ten instantní feedback u toho psaní teďka je docela jako zajímavý. Asi to byla jedna, dál, já, tak, já jsem to hrozně jako chválil, že já jsem to, to bylo přesně jako jeden z mých takových jako článků, který byly jako podle mě hodně, hodně, na který do dneška si na ně vzpomínu, jsem napsal, tak bylo, že jsem napsal, že jsem tehdy napsal na nějakou lupu nebo někam, už byl jsem teda v Reflexu, ale nějak 90, že jsem napsal, že jako něco, co je jako žurnalistika s otevřeným zdrojovým kódem, že což byla jako má paralela s programováním a vlastně se softwarem, který je, že což byla tehdy nová věc, že software se dlouho nebo část se bere, že to je něco, co nikdy neprozradíme hmm. a pak samozřejmě část programátorů přišla s tím, jako, že to otevřou hmm. že, a že vlastně to bude pro pro uživatele, že, že vlastně se rychle opraví chyby, ten software se spíš spíš tak, že, klasický, klasická věc. A já jsem říkal, žurnalistika vlastně je na tom podobně, že, že, že ten článek vlastně je něco, to je takový první výkop, a pak v těch komentářích vlastně dojde tomu doladění, hmm. No ty vole, pak přišly novinky i, i, i dnes, jo, to, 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 nějaký doladění. Tam to, to, to co probíhá, to co probíhá na strojským serveru je prostě to je, to je prostě proti tomu je uzavřený oddělení psychiatrický léčebný hadr. Ale, ale je to daný té kvantitou, prostě tam je moc lidí, to je, že jo, já nevím, eee, ještě v roce, s tím se dlouho experimentovalo, že taková ta party, já jsem to byl hrozný fanoušek a dokonce jsem o tom i pak přednášel na vysoké škole, kde jsem učil na, na žurnalistice, potom e, tomu se říkalo participatory journalism, jako par, participační žurnalistika, že prostě já byl toho fanda, jako takový ty, nebo pak se používal ten občanská žurnalistika, že prostě jako vlastně každý je žurnalista, takový to, jo, že, že někdy jsou lidi u toho, že e, prostě někdy spadne letadlo, tak to Myslím. lidi natočí na YouTube, tohle, to samý, ale prostě se ukázalo, že to nefunguje. Že to nefunguje z těchto těch důvodů, že prostě lidi začnou překřikovat, ječet na sebe a to slavný experiment dělali, myslím, že to byly Los Angeles Times v době, kdy já jsem byl zrovna v Americe 2003 4 tak přišli s tím, že udělají něco, jmenovalo se to Wiki komentář, jo. že udělají prostě komentář, který jako napíšou, napíšou, vlastně čtenáři. Mm -hmm. jo. Jako neutrálně nějak. No jo. a bylo to jako, tehdy byl prezidentem, uh, myslím si, George Bush, Bush W. Uh, a uh, mladý Bush. A bylo to něco jako k válce v Iráku. Tak to bylo 2003, to bylo. Hmm. A bylo to, že jo, to byla taková druhá válka v Iráku, 2003, myslím, že leden, únor. Uh, a, no a teď k tomu udělali ten komentář. A bylo tam vlastně, a já vlastně řekli těm lidem, jenom uděláme proválku proti válce a vy tam pište dolů argumenty pro a proti a bude tam někdo, kdo bude nějakým editorem a bude tam trošku jako to upravovat. Jo. A bylo to v pátek, já se přesně pamatuju, já jsem sledoval vlastně jakoby živě a začali to a, a, asi hodinu to bylo perfektní. Fakt tam jako lidi psali, snažili se přemýšlet, bylo to, Tebe, pak tam někdo dal fotku sloního penisu a konec, jo, prostě za 20 minut to celý vypnuli a řekli, experiment neúspěšný, nikdo ho nebudeme opakovat, jo. Jo, A to se prostě stane vždycky, jo. jo. Prostě když někde je, když, někde, když někde je 20 lidí, tak jsou schopní se nějak domluvit a když se znají, tak prostě se chovají prostě zodpovědně, slušně a vlastně mají chuť něco vytvořit a vlastně myslím, že ambicí z začátku těch lidí bylo jako dobrat se toho, jestli najít důvody, proč je ta válka správně a proč, ne, proč není správně s těma informacemi, které tehdy byly. Ale pak tam mi prostě přijdou další lidi, někdo si to udělá srandu, někdo tam dá, dole. nazdar, konec. No. No a to je, a tak, to, taková je dneska situace prostě. Jo. Dneska prostě cokoliv, jakýkoliv pokus, tam mě, mě vždycky fascinuje, se někdo pokouší na Facebooku o vážnou debatu. Jo, jo to nejde přece. Jo. Hmm. To nejde. Tam na Facebooku se můžete dohodnout prostě o tom, já nevím, jo, jestli půjdete do cukrány nebo něco, ale jako chcete tam vyřešit. To nejde. Prostě. Ale tak se jako dívají domináři na to, že vlastně každý v dnešní době je schopný jako broadcastovat? Hmm. Hmm. Jako, no, tak, jako, tak já myslím, že to je že to je, že to je, je to stejný jako, jako prostě na jedno, když, když každý začal dělat, je to stejný jako blogy, no, akorát, to je akustický, no. A má to víc čtená, má to víc, má to větší publikum, že v americké podcasty jsou prostě velká věc, roste to, a je to taková to, takový to, jako vy jste začali brzo a jste úspěšný, tak jako máte šanci, že si udržíte to postavení, ale možná vás zejtra přijdou nějaký dva frajeři, který budou prostě hezčí, vtipnější a, a mít lepší hosty a nazdá. Hezčí nejde, jo? že jo, to už víme. No, no hezčí nejde, to je jasný, no. Já a, ale lepší hosty taky ne, v porovnání s dneškem, samozřejmě, jo? Samozřejmě, Takže ne, vlastně jste v pohodě. Ne, no. jsme no. jako už. Ne, ale to... že to může kdykoliv to. Já jsem říkal, ale je to vtipný, že jo, protože jako já, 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 já jsem, já jsem byl, já jsem byl z, já jsem byl na, na, na pivě s někým, a, a jsme na pivo, a já jsem měl shodou okolností v tašce mikrofon a počítač. A já říkám, hele, nenatočíme jako podcast. <coughs> jako budeme kecat. Ale... A on říká, jo, tak jo, takže jsme udělali podcast. Takže já mám pocit, že nakonec to skončí, takže všichni budou dělat podcasty, že už nikdo nebude do hospody jen tak, ale vlastně budeme se to všichni točit. A, a, ale a pak... já myslím, že se to vyselektuje. A že se to vyselektuje, jasně. jasně. Ta, ale Instagram, bylo vtipný, je, jak YouTube, říkal Mark Meron. Mark Meron říkal, to se mi zdalo super vtipný, a už jsem někde zmiňoval, uh, že že teď, že, že, bylo vždycky, že on bydlí v Los Angeles a, a tam a chodí na různý party a on teď je trošku v tom show businessu, jakože her je herec to celá úspěšný a tak. No takže chodí na ty party, takový ty, kde kam samozřejmě chodí v občas i velký hvězdy, ale i spousty hvězdiček, tak, takový ty normální nějaký party. A, a, že vždycky tam na těch party byly různé pravidla a teď tam je u vchodu, v chodu taková cedulka, kde je jako napsáno výrazně, děkujeme vám, že na našem večírku nebudete ostatní zvát do svých podcastů. <laughs> Takže je to vlastně jako jedna ze společenských dneska, norem je vlastně, že se bere jako nevhodný, když na večírku prostě jako obtěžujete, aby jako, je to vlastně jenom praktická věc tím, že dneska hmm. v Los Angeles má podcast každej, yeah. tak jenom proto, aby lidi na těch večírkách prostě nechodili pořád já nevím za zabrali Cooperem s tím, že jestli by nešel do jejich podcastu, že jo? protože Ještě. stejně protože potřebují mít tu nějakou hvězdu občas, takže, takže vlastně jako dneska zakazují organizátory večírku, jako aby si tam lidi vzájemně se zvali do podcastu. Tak ono je to taková obdoba blogu, ne, ten podcast? Přesně, takový. já říkám, to je, já jsem to že to je, že to je taková jako akustická forma blogu. No, mm -hmm. Ale, a, je to jednodušší vlastně, a je to jednodušší i pro i pro posluchače, je to lepší, je snadnější poslouchat, než něco číst. A je to jednodušší pro ty tvůrce, že? protože psaní je práce a když vás to jako... A proto spousta blogů skončilo i super blogů tím, že když nenašli prostě tu svůj způsob monetizace hmm. a nebyl to třeba novinář, který zároveň byl někde placený, ale byl to někdo, kdo to jako chtěl dělat jako svoji kariéru, tak vlastně a dělal byl třeba zároveň čišník někde nebo tak a chtěl se vlastně prosadit blogem, Taky je to strašná práce. Psaní je, když to máte dělat dobře, je hrozně těžká práce. Vyčte... To znamená, že volně to málo kdo vydržel. Že jo? Když, to, když to ten podcast je, vlastně je to taky práce, samozřejmě, je to taky drahý, že vy to máte jako vy, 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 všechno vymakaný. Ale jde to dělat vlastně i jako, jako zábavu. Je to něco, co se prostě setkáváte s zajímavými, mě to baví. Jo? Jako já, je, ba, máte možnost se setkat se zajímavými lidmi, pokecat si s nima a v nejhorším se to prostě nepovede. Jo. Aha, Ale... My to máme stejně, si myslím. No. No, takže to je to super. Západný. To znamená, že si myslím, že u těch podcastů jako budou ty, ty taková ta takový ty, co odpadávali u blogů rychleji, tak tady budou houževnatější. No, tak my jsme no. se o tom bavili zrovna s Danem Tržilem, který je takový jako průkupních těch podcastů v Čechách a on říkal, že snad vyšla nějaká statistika, kde vychází 8 podcastů týdně nových. V aktuálně jako v České republice, což úplně jako... No. Se Teďko jako tež... když, když to jako co si jako vy, tady jako za měsíce vyprodukuje, tak jako pořád jsme nahoře my, nebo pořád jsme jako nahoře ta stejná desítka, že jo? Je to zvláštní, no. Že, jo, on snad říkal, teď někdy psal do Čekranče nebo na... kam, že snad 700 podcastů v Čechách, že to počítali, hmm. nebo hmm. to je hmm. jako docela dost no, na ten jo, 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 A tak jako některý, jako tak já si myslím, no, tak, jako, řekl bych, že jako... Uh, už jako na nějaký velký úspěch uh, nemají šanci, to jako takový začínává. ty klasický rozhovorové podcasty, hmm. jako hmm. no-nejmových lidí. Jo. Ako, ale zase jako třeba Český rozhlas ro 12 přišel, já nevím, půl roku po nás. No, možná tři čtvrtě roku po nás, ale jako zválcovali nás úplně tady všechny. No Víš, jo, ale to není, já efekt, říkám, nonameoví lidi, jo? Jako, no, no, že, že vlastně jako lidi, a teď myslím jako mediálně, jako no ne, nemyslím no jako, jakože prostě to nejsou, jo, jasně, tak když že jo, ten eh, Conan uh, válcuje všechny prostě a taky to dělá rok, že jo. Joe, Joe Rogan je, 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 asi má pořád lepší čísla, hmm. ale dělá to deset let, Mark Maron to dělá deset let, uh, Bill Baird přes deset let, uh, prostě ty americký uh, jsou dneska podcasteri, podcasteri jsou... Um, um, to jako všichni dělají kolem těch deseti let, takový ty super úspěšný a, a takový ty, ale pak tam najednou vlítne prostě někdo, kdo, má, kdo dělá prostě, já nevím, late night show hmm. a za rok má stejný čísla jako Rogan. Jako na, na, druhou jo. stranu, jako ne ta kvalita, my si jako furt tady mluvíme o podcastech, ale nejlepší podcast v České republice se dělá Luce Výborná na žurnálu hm. už asi deset let. Jo, no, jasně. No, to je prostě a... půlhodinový rozhovor no, každý den. Moje první podcasty byly, já jsem vlastně vlastně podcasty, já jsem poslouchal z, uh, takový ty, protože mě baví stand-up, tak jsem poslouchal prostě Vila Béra nebo Marka Merona hmm. nebo pak Rogena. Ale, ale, vlastně moje takový ty nej, Ale, ale to mě bavilo spíš, bral jsem to jako, Je to ten žánr toho podcastu, na který jsem si zvykal a ten se rodil. Ale, ale pro mě jako ty první podcasty byly všechno rozhlasové pořady z, prostě, e, z NPR, který jsou normálně rozhlasové pořady, že prostě. akorát nařezaný na podcasty. To znamená, to znamená Brian Lehrer, že my jsme jeden čas se ženou poslouchali prostě Briana Lerera, což je normálně morning show v New Yorku jako na NPR, jako e, mluvící rádio, jako prostě spravodajský rádio nebo politický hosti a tak. To, a, a, takže my jsme jako, jako vlastně tak jako, a vůbec jsme neposlali český rádio, takže my jsme jako, jako, bydleli v Praze, ale trochu jsme žili jako s problémy problémama, jo. takže jsme mm. požívali rozhovory s, jako s starostou a teď, teď zavřeli tunel na Manhattan s, s Brooklynem, říkáme, do prdele zase mají zavřený tunel, tam budou zácpy, viď? a teď jsme stáli, stáli, jsme na Nuseláku a, a naříkali jsme, že zavřený tunel v Brooklynu, jak, jak Magoři. Jo. Ale, takže to, ale, ale tím chci jenom říct, že, že samozřejmě, no, je, je jako, ale, ale takže moje první podcasty byly, byly rozhlasové pořady, ale, ale, já si dneska už vlastně radši poslechnu prostě podcast jakoby váš nebo, nebo Rougena, spíš než prostě Luci výbornou nebo že v Americe třeba jak v obdoba Luci je výborný, bytě starší, ale legenda prostě rozhlasových rozhovorů je tedy Gross, což je hmm. bába, který já nevím, a dělá rozhovory od, 80. let a dělala se všema slavnýma lidma rozhovory, ale jsou to veřejnoprávní, že to nebo rádio, je to NPR, takže to je prostě seriózní, super, strašná hvězda, jako žurnalistická. A, a dělá super špičkový rozhovory. Ale je to rozhlasový. A mě vlastně jako rougen, který se tam rozvalí, tady pouští si, u toho si googluje, 15 minut, 15 minut se baví vlastně o tom, jestli, jestli prostě, že na něj v posilovně spadla činka. Jo. <těk> <těk> tak mě to vlastně najednou jako, jako. Teď mám to období, kdy mě to baví víc. Jo. Okay. jo. nemá to tu kvalitu, ty Lucie výborný nebo Teddy Gross, ale, ale, vlastně si říkám... A taková kouska výborná, to dělá na 30 minut, že Rogan, to dělá na 3 hodiny. No tak přes, vási... a, to je, a Teddy Gross taky, tady Gross má, že jo, to je, to je fakt skvělý podcast, já to doporučuju. ale to je prostě, to je rozhovor, prostě já nevím, vš, a, jsou to všechno ty lidi, o kterých se s vám mluví, prostě udělá Sorcizy, udělá, má, má prostě Irishman a ona má ten, ten v pondělí rozhovor se Sorcizym, ve středu jdu prostě s, uh, s Robertem Denirem a, a prostě objede tam všechno. Jo. A je to všechno zajímavé. Můžeme si zkusit najít, jenom jak se jmenuje? Terry Gross. Terry Gross. Normálně Terry, myslím, že to měkký i. Bych se jak typnul. Dvě no, no. A Gross jako... Ne, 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 s. Jako dvě s, jo. A bych si, myslím, no. Tak je tvrdý I, to D.I., pardon. D.I. Filmová producentka? Jo. Uh, je to ona? Jasně. A jmenuje se to Fresh Air, ten, ten podcast, ten její pořád. No. Jo, tady to je, Fresh Air. Jo, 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 Producentka Fresh Air. Je ještě nějaký podcast, který třeba bys doporučil, který posloucháš? Jezu. No jasně. <laughs> tak já mám teďko, já pořád poslouchám Marka Mirona, který ho mám rád, který je komik a který, on jako tak hrozně kňourá tak mě občas leze na nervy. Ale... Jsi říkal, že posloucháš toho Bill Burr, že jo, ten ano. komik. Byla uh, Burr a Bear poslouchal, ale to je opravdu, to není ani... To je, jako chce opravdu být velkého fanoušek. Jo? On to natáčí doma, na, je to, ten, zvuk není moc dobrý, huláká u toho polovinu toho mluví o basketu nebo o fotbale americkým. Hmm. Jo? A je to takový, jako není to, většinou nemá hosty, eh, <laughs> Nemá, no, ne, on, on, taký, on, dělá takový jako renty, že prostě ho naserou, a, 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 já nevím, vegani, tak on půl hodiny mluví o A to je pak ne... super. Když no, se chytím, ja. jako, a někdy Přesně. je to moc specificky. někdy prostě se baví v období se v nějakém zápasu a teď já jsem to samozřejmě neviděl, ten tým sotva znám a teď 15 minut o tom mluví, teď volá něco na manželku, on má tři letou dceru, tak do toho se začne batlit toho dítě. Jako je, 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 to, je to jako pro fanšmekry, Ale, jako, ale, kdo, byla, celý život, ale kdo, má rád, byla, jeho život, ale kdo má rád, byla... ale zase moc tak úplně ty lidi pustí. Není tak, třeba Mark Meron toho o sobě řekne víc. Jo. No, okay. Teďko jako kolega Luděk Staněk tak máme oblíbený podcast a moje žena to taky poslouchá se jmenuje Pivit, což je, to je, výborný, no. což je Kara, Kara Swisher je taková jako asi 55 letá, a taková, ona je taková, jako progresivní lesba. Yeah. <laughs> to není, to ona, yeah, to, to je. ona je na to hrdá, že jo, a tak. A ona, dělá, ona je taková jako velká, velká, velká figura Silicon Valley, jo? Jakože, že, ona zná ty lidi, ona se jako hodně vytahuje. Tak. A dělá, takže ty její rozhovory jsou taky docela fajn. A ten fajn. druhý týpek se jmenuje Scott Galloway. A My jsme jim šlo totiž ten cover. Scott Galloway, já, jsem, já to vím. Já to vím, já jsem jako si říkal, ty vole, oni se snad, to, jsou, to je, to, to nestydatý, co dělá, jako máte úplně stejnou, stejnou tuto. Tu, no. Ne, my jsme to šlehli No říkám, že to je nestydatý, co děláte. Jo no. no, to, to, no. uh, to, je Já jsem z toho všim, je. že to máte a dokonce z toho pletu. Uh, někdy, když si chci pustit pivit, <laughs> tak mi tam skočí. Proto máme takový velký download. Je, pozor, pozor, no. oni tam mají šipečku, ne, a my to my máme jiný. čáru, jo, je to jiný. Je to jiný, ale, ale je to stejný. No. Je to, je to jako, poznal jsem to. Já, my, jsme, no. my, jsme, měli vybraný barvy, jenom jsme přemýšleli, jak to udělat, tak ve finále to bylo stejné. Jo, jo, jo. Pomáhá to, máme jako hodně, hodně downloads v Americe, no. Takže, ten pivit je fajn, takže oni jsou každý takový jiný, a je, takže to dostanu mám teď rád. Fliconomics je klasika, že taky rozhlasový pozad vlastně, ale, ale prostě super něco, co, co, co je, co je skvělé. Teď občas jsem poslal toho Konana O'Brien, jak jsem o něm mluvil, které uh, mi tam trošku šli na nervy. Ono to je trošku jako, že jo, k tomu podcastu získáte vztah jako osobní takový. To není jako, že jo, noviny, jako já čtu prostě londýnský Times si prostě 30 let a, a, je to jako s novinama. Když člověk řekne na noviny, prostě tak, tak držíte. Jo? Ale, ale u těch podcastů je takový, že se člověk zamiluje jo? Jako, mm. že? A, a, pak vlastně se to okouká nebo přijde někdo lepší, že jo, novej, jo? Tak to... jako člověk pozná toho, jako toho producenta toho no, podcastu, no. Že jo? Ne? což jako u autora je mnohdy jako těžký, pokud nemá nějaké vlastní blog, kde, kde dává vlastní uh, komentáře. Další rozhlasový projekt, který je skvělý a který je jako o psychologii a o tom je Hidden Brain. Uh, mám rád. Uh, jsou skvělý, jako je... Uh, intelligence Square Debates, jako to jsou takový debaty prostě oxfordský, mm. uh, hrozně zajímavá jako, jako věc, a taky to vlastně typický podcast. Uh, toho byla, byla jsem říkal, vynikající je, jestli znáte No Such Thing as a, Fish což je britský podcast jako čtyřech jako lidí, kteří říkají zajímavosti, dělají to často i pódiově, dělají, já jsem dokonce i chtěli jet se podívat někam. E, výborný podcast. E, no, Rico, Rico, to je Líbí se mi, co dělá Malcolm Gladwell, který dělal ten Revisionist History a oni založili firmu, která se myslím Pushkin Industries a v rámci toho mají i, uh, mají i výborný podcast, myslím, to je Michael, uh, uh, Michael, Lewis, což je výborný jako autor, uh, který má skvělý podcast Against the Rules. No. Ale jak poslouchám, tak spíš posloucháš teda zahraniční nebo anglický podcasty. No, vlastně jenom. No, no. Já český, jako občas jsem, jsem poslouchal vás on že když jsem si myslel, že to je ten pivot. a tam se spíš vodlí od hostů, ale, ale, v zásadě uh, má docela dobrý podcast. podcasty. <laughs> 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 a když jsme u těch, když jsou těch vášní, a v nízkých pudů tak Sporkful je výborný podcast o jídle. Aha. E, no, tak. Píšu si Pornhub teda. Oni e, on to dělají málo kdy, ale je to docela dobrý. Jo, je to docela dobrý a a ještě a si jistil... je to tam jenom heka nebo co tam dělá? Ne, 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 to je normálně jako, jako třeba s pornoherečkou. Jo? Bylo, to zajímavé, že je, je, je jak ona se jmenuje, je nějaká z... je známá pornoherečka. Já nevím, já pro další jiná, ty jmena. Je známá podhodečka, jmenuje se Long, Longy. Uh, a, oni si měli, a ona, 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 měla dítě, čekala dítě, byla těhotná a vlastně docela dlouho jako točila videa ještě jako těhotná. A byl s ní prostě rozhovor a bylo to docela jako zajímavý. Hmm. Jo, jako, to je, okay. Samozřejmě není to něco, co by člověk poschoval s dětma nebo tak, ale, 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 jako bylo to zajímavý. Nebylo to, jako, není to, ale když jste u toho porna, tak je docela, je, je docela zajímavý. Když jste u toho porného, my jsme se tam jako nedostali. Vy ne, ale tak vy jste se tam ptali, jestli jo. tam je e, tak, e, tak, já jsem jednou jako for, pro jsem někoho vést, tak jsem říkal, udělám takový vtip je, že, že člověk, to se někdy takový ten známý, jako známá trapná situace sporát, že člověk ráno, že jo, se mrkne na Pornhub, zaklapne notebook, pak ho vytáhne na prezentaci, že jo, a, a v se, že jo, slyšíte, co ten člověk ráno poslouchal, že jo. Což je, to jsem několikrát toho byl svědkem, mně se to jako osobně nestalo nikdy, protože samozřejmě Pornhub nasleduju. Jsi už neviděl. Ale udělal jsem jako for, že se, a to sami se může stát v autě, že někdo, že, že se vám připojí ten mobil vlastně na audiosystém a pokud to tam máte nastavený tak, že se to samo spustí, což já u podcastů mám, že? Takže se mám, takže spustí ten podcast, hmm. takže že doma si poslouchám, pak tam ve sluchátkách, vydám sluchátka a přepne se do auta. Že? Hmm. A, takže, takže je docela zajímavý, jako audio odpo, odporno, od, odporna. Jo? To hekání že to je docela, takže já jsem udělal jako for pro někoho jsem to a pak jsme to poslouchali asi 10 minut a je to vlastně zvláštní druh jako zábavy no. <laughs> to je, to je jako ty... porno audio porno jo, to... že to je a <laughs> Říkal jsem si, bylo dobrý, se nám zastavili policajti, tak co by na to říkali. Jo, jenom tak jako jsem si hrál s tou myšlenkou. Nebo v zácpě, jak někdy slyšíte, když se někdo třeba hádá s telefonem, tak a je horko, že jo, tak třeba stažený, je léto, že jo. A když slyší, tak, tak kdyby jako si pustil na plný peckyček v zácpě, jako pornost, tak co by jako vlastně ty ostatní lidi jako dělali. Ne, tak ono je to, se otevřel tenhle svět asi před půl rokem, když jsem. To bylo pozdě, no, že starší svět toho, jak to jmenuje, ASMR, jestli to znáte. To je, když je, že, já nevím, z pravidla holky nebo někdo takový, to, to, má na YouTube, tak tam nahrávají zvuk takové, jako svý, třeba šeptání nebo něčeho takového, nebo toho, jak chroupou salát prostě. Jo, jo takže někoho, koho baví zvuky takové. Přesně, jako, jo, ale takový. je to takové, jako, že to posloucháš, jak tam holka... Šeptá, dot, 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 dot. A teď je to taky strašně uklidňující. A to není ani jako zrušující, ale je to prostě takový jako... Taký, jako, taký divný. A potom vlastně ty se páš na ten YouTube a zjistíš, že ta holčička je třeba devítiletá. Je to taky jako divný. Ale, <laughs> jo, jo, jo. <laughs> ale normálně to si vygooglujte. To je jenom je, je to asumero, jo. Už to je Ale když už máme studio, tak bychom to mohli začít dělat. Veď nám dohle jako... Autonomous Sensory Meridian Response, to bude něco okay. znamená. Já tady čuju ASMR s banánem a je to něco, co bych neotvíral. <laughs> <laughs> ale je to jako, je to tak něco podobného, jak říkáš, prostě zní to jako hrozně, já nevím, lascivně, nebo prostě takový, jako je to taký jako, v fotovkách zrušující, jako když posloucháš prostě porno, ale posloucháš jenom ten zvuk, ale není to e, jako nic explicitního. Když prostě. jsme už tady u toho, když jste s tím teda začali, <laughs> tak mám ještě jeden ty. My teda ne, když mám ještě jeden ty, a to je, že na Pornhubu je taková malá kategorie. <laughs> teď to vypadá, že to bude něco, co... Ale ne, nevypínejte podcasty, můžete nechat i děti u to, je, to, je to naprosto bezpečný, co chci říct. E, že to je, že část videí oni a teď to není kategorie jakoby sexuální, ale kategorie myslím tím jako formální, mm -hmm. a je to, e, že to vlastně pro nevědomí. Jo. Mm -hmm. To znamená, že tam vlastně je vypravěč, jo. Takže tam je člověk, který říká, e, jsme v místnosti, je tam žena provokativně obličená, teď si rozepla pod prsenku, jsou vidět je její prsa, zvoní, zvoní, někdo na zvonek a přijíždí člověk s pizzou, říká. Je. A teď tam ten krátký rozhovor, který samozřejmě v pornofilmu, není to úplně dialog jak z holubického filmu, takže on řekne něco tohle. Říká, no a, teď, a teď vlastně celý to popisuje. Jo. A je to vlastně je to hodně ulítlý a taky jsem to jeden čas poslouchal takhle v To je, že to je, není to vlastně není to jakoby vzrušující, neplní tu roli doporná, ale je to je to neuvěřitelná zábava. Tak asi no. pro někoho, kde nemá ten senzorický vstup toho, že by na tomu bez když se na to mohl fakt Já si myslím, že to asi jako, jako možná to, jako, že to opravdu funguje pro, pro někoho, kdo nevidí a, mm. a to. A, a, a vlastně, kdybych toho nepozkoval v autě, že, tak ono záleží na, jako se říká, že nejlepší stejně je představivost, že, že, a, a, já, já o tom mám dokonce jeden stand-up, že jsem z generace, která že jsem možná poslední generace, která měla, která měla dřív sex, než viděla porno. Že, jako, <laughs> Dneska, že, vidí porno, je prostě děti od deseti hmm. let, jo, a teprve pak mají sex a říkají si: tyhle je to nějaký jiný, než jsme to viděli v, tý, hmm. v tom počítači, jo, je to. <laughs> možná je to porno větší zábava než, jo, takže. Takže jenom tím chci říct, že. že... že a je to zajímavý téma, chodou o konci, o tom mluvil v podcastu právě Scott Golovej v Pivitu, že to je možná jedno z velkých témat pro pro Který budeme řešit, že vlastně vůbec nevíme, co jakoby porno s lidmi dělá. Hmm. Ne, jako jo, ne. Že to je něco, co, co, co je bezprecedentní, protože porno jak, jakoby konzumuje v zásadě každý. A kdo říká, že ne, tak, tak ne, nemluví pravdu. Že jo. Nebo a pak, a pak, tak to víc než a, a, a nemáme kontroly, že ne, vlastně ani se to neskoumá nějak. Neexistuje žádný výzkum na to, protože je to dneska hrozně citlivý. Jo. A neexistuje ani kontrolní skupina pro lidi, co ho nesledují. Největší problém výzkumu porna je, že oni nenajdou, zvlášť u chlapů, a možná u ženských je to trochu jinak, ale, ale, ale ty čísla jsou taky dost. Ale u chlapů vy nenajdete kontrolní skupinu lidí, který mají jakoby normální sexuální pudy. nejsou prostě nemá je nějak snížený. A nedívají se na porno. Prostě nenajdou, dneska není, mm. nej, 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 schopný, nejsou psychologové nebo sexuálně schopný dán dohromady kontrolní skupinu lidí, který jako přirozeně nekoukají na porno. Že to jako mm. třeba nezajímá nebo ne, neobjevili ještě. Takže, a že my vůbec nevíme, jako, jak, jak, to změní vlastně jako, náš jako tak jako k sexualitě a, a k tomu. No. Jako nejen to, my jsme tady měli zrovna pár epizod zpátky Honzu Romportla z O2. Ten skvělý, ten skvělý. Ten, ten byl výborný rozhovor s tím, co jsme tady měli. Ale on byl ve fokusu Václava Moravce někdy v březnu, to mám pocit. A dokonce se tam řešilo, nebo jeden z těch panelů, který tam byl, tak bylo právě sexualita, jaký vliv bude mít jako umělá inteligence na sexualitiku, na sexualitu a s ohledem jako na robotiku, to bylo hrozně zajímavé jako panel, jako mě to jako rozšířilo docela obzory v tom, co se jako, swormu, jsme, teďka jako děje v Americe. No, mě jako sexuální roboti to je další téma, který mě zajímá. Výborně. <3 of -19> a je to strašně zajímavý. je dokonce o tom dneska Tak máme času, prosím. Je o tom i, o tom i jsou knížky, a tak my jsme o tom měli před dvěma lety, dokonce jsme o tom s mojí ženou, kdy vlastně jsme se jako vlastně bavili o tom a teď, teď, já jsem prostě čet o tom a teď jsem se to googloval a zjišťoval jsem si věci o tom, o tom vlastně, jak se to posouvá, jo? jak vlastně ten sexuální robot, že, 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 že se propojila ta umělá inteligence, což dělá třeba Rumportl, že jo, a že s tím, s, tý, s, tou, s, tou, fyzickou částí. Znamená, že oni jsou schopní dneska vytvořit tu sexuální panu, který byli vždycky před nejdřív na potom to, a dneska, že stojí to, já nevím, 50 tisíc přepočtu, že jo, prostě, nebo 2 tisíc dolarů vejš. A teď to, prostě už, že to jako má takový ten pocit, jako, že to je trochu podobný člověku, že prostě to je ta kůže, je prostě trochu podobná kůže. Že to není prostě nějaká prostě gumová paná nebo tak, ale že to... No a teď jsme, takže vlastně spojím dají toho, takže jako, že to, že, že vlastně vznikne něco jako robot, který si s váma bude povídat, ta robotka nebo robot a, a, a zároveň prostě to nahradí tu, tu klasickou prostě jako, jako prostě sexuální pomůcku. Jo. A to. No a teď jsme se o tom bavili a teď, a teď o tom vznik, a teď je o tom strašně zajímavá třeba, i knížky jsou o tom a už několik let zpátky, že se feministky řeší, jestli je to vlastně dobře nebo ne. No, jestli, je, je, a jako z mýho pohledu, když jsem jako na to jako poprvé o tom začal přemýšlet, jsem, jsem říkal, to je jako dobrá věc, že jo, jako sexuální robot, jako, že to je něco, co, co jako zajímé nějaký břímně prostě z lidí, kteří mají třeba já sexuální úchylky nebo tak, pedofilové, typicky, že jo, a teď, ale je vlastně hrozná debata o tom, jestli vlastně může vzniknout sexuální robot jako dítě, jo? a teď vlastně jako vy z jedné strany si říkáte, jako, tak jestliže, jestliže to prostě, jako, vlastně, zmenší riziko, že tady ten člověk, který trpí pedofilií, jako bude obtěžovat reální děti a vlastně to na druhé straně spousta vědců říká, a zase to není pořádná výzkum, že naopak to může prostě jako pedofily víc, jako hmm, dodávat jim nějaký sebevědomí a vlastně utuzovat v tom, že to není uchylka, že to se to nemá léčit. Tak. takže je to strašně ta debata, a to je extrémní případ pedofily, ale, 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 má to prostě, že jo, jako. No a, no a teď jsme na to vlastně se o tom bavili ze ženou, já jsem říkal, no tak to je, to je zajímavý, víc, to, by se, to, to bych mohl vyzkoušet. <laughs> <laughs> a, a mě vlastně překvapila její reakce v tom, že, že, že jako byla jako strašně nes, v tom, že, že by jí to jako, jako, zásadně vadilo. Vlastně, že jako, vlastně téměř jsme došli k tomu, že by jí to vadilo víc, než jako nevěra se, ze ženou. Hmm. Jako, že, že vlastně, A teď jsme se o tom jako dlouze bavili, že to jako, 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 jako by vlastně myšlenkový experiment, že, hmm. že vlastně, jakoby se vlastně ukazuje že mně se původně zdálo, že ty sexuální roboti, dokonce jsem o nějakou povídku, že vlastně jako tak nějak jako by mohli jako třeba obohatit manželství třeba, jo? Jako, jako v nějaké budoucnosti, jo? že prostě si pořídí, prostě manželka i manžel si pořídí své roboty a, a, já nevím, jo? tak prostě teoreticky. Prostě, Lidi dělají divný věci. Dělají divné divný věci. A, a vlastně jako, jako, no ale, a já říkám, teď to je vlastně stejný, jako zase nějaký prostě veme, když někdo používá prostě vibrátor, nebo prostě jako masturbace, je to něco prostě, co jako je, je nějak součástí prostě často jako úplně normálního sexuálního života jako lidí. Jo, a, ale ona vlastně jako a spousty, jak jsem zjistil, že spousty lidí to má, že, že vlastně je to něco, co je, co je, je problematický strašně, no. Mm. Jako jo, což mě, vlastně, a když jsem o tom přemýšleli, jsem pochopil ty argumenty a vlastně se o tom bavili, ale že to je strašně zajímavý téma. No. Já, no, ono jako je, je to jako ve finále jsme prostě v opice, sice máme iPhony a věci, které vybrojou, ale ve finále jsme prostě jenom takový zvířata, který mají určitý to je jasný, hormony no, a, ale, a a... To je jasný, ale proč by člověk vlastně měl žádlit na, na stroj? Že? Jako, no, že, to je no, neumí... taková filozofická no. to, jo, taky... je to, A proto proto říkám, že to je zajímavé. No. To se taky zajímavě otázky. vůbec že a... jsme se sem dostali. Těchá... Do přes Pornhub. Pornhub. <laughs> jo, přes Pornhub. A, jo, jo. a s tím jste začali vy, že jo, jo, samozřejmě. Jo, samozřejmě. Jo, to Mimochodem to... Pornhub vydává taky ty statistiky, neviděl jste to někdy. Jo, jo, viděl. Bo, bohužel jako málo kdy do toho jde Česko, nebo vždycky to je nějak dodatečně, ale v takový ty základní zprávě Co se často Česko chybí. No. Co se nejvíc no. jako... <laughs> Díky, že jsme to radili jo. <laughs> Počkej, teď si command, shift a N, že jo. Napiš Pornhub Start a ne, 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 to to nějak říká nějak annual report nebo <laughs> tak. Ne, tak uh, annual report. Tak, tak, se nevíc Jo, hele, year in review. Jo, in review. Insights, Pornhub Insights. No. je tam to první, je tam to první. Oni už to udělali v prostředí. já jsem na to koukal už, no. Jo, to <laughs> Ale Česko tam nemá, v těch zemích je tam Polsko, nám nejblíž, myslím, jo? že tam a... není není, Česko to podle mě není. Prvním, mě ale, dvám, ale, vím, že my jsme si v my jsme si jednou vyžádali, jako ty, že ty český údaje nějak potom byly v nějakém článku, že, to, Aha. že oni nějak dodatečně dodají, nebo že je možný si je samozřejmě vyžádat. No. 42 miliard na, <kličný> na, To je slušný trafik, 115 no. milionů Tam je zajímavý, že den, den dva dní, tam jsou zajímavé, které jsou dní nejmíň Nejmíň uh, lidi používají Pornhub a myslím, že to je první svátek Vánoční, 25. prosince a ještě něco, že jsou dva… Možná Thanksgiving, uh, ne? Like, yeah. Thanksgiving možná a Valentín si taky vede dobře, jako, že to je um, málo toho. Okay. No. Že jako jsou lidi jako, jako rozněžnělí nebo nevím. No. Nebo s rodinou. Nebo s rodinou, no, no, no že zajímavá byla statistika, kterou oni zveřejnili. Oni to dělají chytře, takže že samozřejmě je to něco, co oni mají jednak vtipnou kampaň, že takový to, e, takový to jejich heslo, že, e, že, to je nej, databáze, nej, největší databáze ničeho. Žeho, protože když, když, se někoho, když se zeptáte, co to děláš, tak řekneš nic. Že, takže oni to mají chytrý, vtipný a na Takhle. to, že to je taková věc, o které se normálně nemluví, tak i ty statistiky jsou zajímavé často. No, tady to. Ale a... Každý má nějaké potřeby. Já jsem mě to překvapilo, protože když jsem, když, když jsi dávno studoval taky tu mauzlovou pyramidu, že jo, těch základních potřeb hmm. lidí, tak jedna z těch základních potřeb na stejný úrovni, jako je prostě jídlo, voda, já nevím, dechání, tak, tak je i prostě ta, ta, to sexuální vyžití, že, jo, nebo vybití možná. A... A tady je prostě weby, který s pornem nebo tak, tak to jsou jedny z nejnavštěvovanějších webů na planetě, že jo? Tak ale, ale porno bylo i velký, pornografický průmysl, byl ohromný drive jako technologie, že jo? Hmm. Jako prostě, já myslím, pro podcasty, pro, pro přímo pro jako živý přenosy, live, live streamy, pro streamování, pro spoplatnění, jo? Jako ve vš v mnoha věcech byl porno průmysl jako takovým technologickým lídrem jako, jako webu a technologií. No. Přesně, porno a válka, to je vždycky největší progres. <laughs> no. Když, to bylo, když jsme u té války, to bylo vtipný, když měli, a to je taky, myslím, už dva roky, když měli na Havaji takový ten falešný poplák, který mm. si v opravdu chvíli, asi 10, 20 minut, že asi lidi, část lidí na Havaji si byla ujišťovaná o tom, že to není falešný poplak, že skutečně míří na Havaji nějaký severokolejská raketa nebo tak. Uh, tak to k tomu omylem, že vlastně to, to byla nějaká softwarová chyba nebo něčí chyba lidská, hmm. tak byly hrozně, a porno pak vydal statistiku a že bylo strašně zajímavé, že když se lidi jako báli o život na Havaji, tak skoro, skoro, jako přestali, jako, tam byla jako, ta návštěvnost šla, šla už skoro k nule. a ve chvíli, kdy pak se ukázalo, že to je planej poplak, tak se zase strašně vylítlo. <laughs> že lidi jako oslavili návrat, návrat jako k, k, míru a, a k životu jako návštěvou, jako Pornhubu, jo. což mi přišlo, přišlo docela vtipný. To je hodně vtipný. No. Myslím, My... že to bude vygooglovat, když tam dáme Havaj um, fake alert, nebo já nevím, nuke, nuke alert uh, Pornhub, tak to určitě vyskočí. Pornhub, no. Jo, Pornhub is Hawaii after false missile alarm. Tady bude ten graf, tohle bude ten graf, to žlutý, no. Ale Já, tak si... Dej to, dej Moc to. Pěkně no. to no. Jinak ne, se nebo, všechno klikej. Jo, takže tady, Já, když se lidi báli o život, tak to šlo strašně dolů. to 80%. Jo. 80% jo. ale pak na, takže to je skoro, že bez 80% to už jsme skoro na nule. Co, že to, je to, to jenom v Ty to nevěděli, podle mě. To. Těch 20% to nevědělo. Ty byli do toho tak zežrané, to je to 1%. A, no a nahoru prostě najednou, prostě no. 9.01, oni vyhlásili v rádiu, že to je fake, že, že to byl prostě falešný poplach. <laughs> e, ne, fake, ale <laughs> tak tak to genial. je drill. A ono bylo furt, není to drill. Pozor, musíte odejít do, do, do krytu a tak. No, takže to, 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 to mi přišlo vždycky. Mimochodem, když tam na tu předchozí stránku jsme přeskočili, tak nejvíc hledaný na Pornhubu loni bylo amatéři. A potom druhý mimozemštěný. Takže Mě to, trošku překvapuje. Takže je to stejný jako, jako v podcastech. Jako největší úspěch mají mimozemštěni a amatéři. No. jo, takže gratuluju vám k úspěchu. Děkujeme, děkujeme. A číslo devět je ASMR. hele. A to je to šeptání a ty zvuky. To je věc, jak já si člověk má vždycky večer říct, co se ten den novýho dozvěděl, tak pro mě je to nová věc. A samozřejmě je dneska něco, co si od vás odnesu. A tohle si budeš pamatovat do konce života teďko. Nevím. Samozřejmě a konce života jsou někdy smutný, ale myslím si, že se budu modovat dlouho. Nebo doufám, že se budu modovat dlouho. A pak tam ještě teda, co tam ještě máš nahoře No, co tam je? Pan, hele, pojďte na něco normálně. Jo, jdem, normálně. Jdem. no, jdem, <laughs> Jsme tady trošku odbočili. pojďme se vrátit k tomu psaní. Ty, jsi, ty máš ten svůj blog, že ten, ten Miloš Čermák, CZ nebo kom, nebo co to je? Kom, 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 CZ, je plný. A, a vlastně to není blog, já to je spíš takový jako od, odkladiště, nebo, e, nebo takový prostě jako, snažím se z toho udělat takovou nějakou stránku, kde, budu, kde, bude nějaký reprezentativní výbor toho, co, výběr toho, co dělám. Hmm. Myslím, že hodně, hodně teďko poctivě tam dělám ty podcasty. To znamená, že tam mám o každé epizodě vlastně na ně, jednak odkazy na všechno no a vlastně. tak. Takže tam se snažím. Ne Já jsem tam totiž čet nějaký tvůj článek o tom, jak psát, nebo jak nějakou jo, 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 tvojí, tu tvoj denní jo, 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 rutinu. Jo, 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 a měl ano, jsi tam kvót od Hemingway, že máš psát opily, pak to máš jako přepisovat střířeného. Že, se, že se první, že takhle, a, a první ano. verze je sračka. První verze všeho, což je takový motivační, že vlastně že hodně lidí se bojí psát, že tak on Hemingway říkal, tak on byl takový. Někdo, každý píše trochu jinak. Někdo jako píše, jako že víc o tom přemýšlí a píše víc na čistou, někdo má takový to jako živelnější psaní, asi jako měl Hemingway, nebo nebo třeba si asi takhle psal, že prostě sedne ke stroji a prostě do toho mlátí. A, a to, to, to byl ten Napsal psaní, 300 stránek a pak udělal tečku, no. no. Ale to mám jako jak, jaká, jaká ta, ty jsi tam popisal na tom blogu, co je ta tvoje rutina toho psaní, jak, jakoby probíhá ten tvůj den teda? No, si, Protože jsi říkal, že jsi začal pracovat Já ji hledám, tak trochu, já tu na... rutinu jako hledám, hmm. jsem, jsem teď víc času trávím doma, nebo nechodím, hmm. nechodím nikam jako do práce od, od rána do večera, předtím jsem pět let jsem vlastně trávil hodně, hodně jakoby v, kance, v, v newsroomu a Vlastně jsem chodil na 8 a byl tam třeba do Šesti skoro každý den. To, to bylo geniální, jak No, tomu vlastně to rozumět. A, a, ne, takže se snažím, jako, a člověk samozřejmě hledá to, o čem byl ten článek, a o čem, já jsem to pak vzal i na seznam, jako je, že člověk hledá nějakou rutinu, že potřebujete mít nějakou, jako, jako to, co když člověk chodí do práce, má tak nějak automaticky, nebo když máte děti, tak to máte automaticky, protože e, ty děti někam vozíte, potřebujete. Hmm. Ale ve chvíli, kdy jste jako v té situaci jako já, že žijete spokojeně se ženou svůj život, prostě takový ty druhý líbánky, když děti odejdou z domova ne. A, ne, a ještě nechodí do práce, tak si musíte najít nějaký rytmus, aby, aby, aby člověk fungoval. Protože můj rytmus je, že já jako chodím každý ráno běhat, takže vlastně... Toto to je ten mám morning, jako, run. Mám morning run, takže ráno mám nějak vyřešený. No a pak se hledám nějakou dobu, kdy, protože mě baví psaní, kdy, kdy nějak v klidu si jako můžu psát. No, no mě to je právě zajímalo, zajímalo znáš Huntera S. Thompson? Jasně, no. Tak ten, americký novinář, on, on byl zakladatel, takový ty nový žurnalistiky, jsem mu tehdy říkal. Přesně tak, no. tak no. no. On má v epizodě, kdy byl Joe Rogan s Lensem Armstrongem, tak tam popisovali rutinu Huntera Thompsona A to začínalo hmm. někdy ve tři odpoledne, kdy on se probudil. <laughs> a pak tam bylo někdy asi do čtyř do rána, jako kokain, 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 a cigarety, a chivas a Margarita, a jídlo, a pak s kokain, a pak teprve jo, bylo jo. šestá odpoledne, dal si trávu, abys to jako. To take the edge of the day, že jo. a on taky těkalo. dlouho nevydržel, že no to ne. Nedal to no, moc dlouho, no. no tak no. jsem si říkal, jestli no. nemáš nějakou náhodou jako podobnou rutinu. Vůbec, právě, že ne, já nemám, nemám, já jako drogy vůbec ne, ne, nedělám a e, e, teď ani moc nepiju, ale, ale je pravda, že, že jako to, jako že do pití, tam je takový jako sweet spot, když člověk, jako já jsem, teď, teď už to tolik ne, ale jako hodně jsem připsaný když, když jsem chodil do práce, tak třeba večer člověk si přijde domů a, a, tak si odevře láhev, že jo, vína a, a e, dá si něco ze ženou a pak jdu do pracovny a jdu si psát třeba ještě, abych měl chvilku klid, protože přes ten den jsem na to neměl tolik času a klid. Takže člověk jako toho vypil relativně hodně a, a, ono jako to pomáhá, že člověk jako, jako že, jak se říká anglicky bust, že takže jako člověka to jako trošku jako nabudí, že a ten den. Ale pak samozřejmě od té chvíle už je to blbý. Že? Takže tam je, tam je docela krátké. Já jsem tomu říkal, dokonce jsem, když jsem psal newsletter, tak jsem ze začátku ho pojmenoval, jako, že to bylo mezi druhým a třetím panákem Bourbonu. Jo? Že hmm. vlastně to je takový to období krátký relativně. <rý> jo. Kdy, kdy, je taková ta, jako, že to není, já se nevopiju, jo? takže já jsem se v životě, já třeba nevím, co je v okno nebo tak, ale, ale samozřejmě jako ty smysly jako, jako se otupějí a a, a v něčem, ale, ale v něčem jako zase ten alkohol je vyvostří. takže takže já jako ne, jako nejsem příznivce jako totální abstinence a nikdy jsem jako nemělo, období, kdy bych totálně abstinoval jako dobrovolně nebo tak. Ale ale je, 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 říkám, je tam ten nějaký svit sport toho, kdy, kdy člověk je jako, kdy máte nápady a, a jde to dobře, ale není to moc dlouhý, takže člověk musí přestat pít. <laughs> já, já jsem, já jsem to, ja, to, to, tohle okay. vlastně... Ale asi spoučný, spousta spisovatelů, ještě pardon, věc, že zkáču řeči, jako psala prostě na lidech i ten Hemingway, když píše, to, jasně, to, že to má To je úplně geniální prostě... quote, no. no to je no, úplně geniální no, no, úplně no, no. quote, máš prostě psát to no. ale jako pak... A ráno se říká si, ty to jsem nikdy nečetl Toto to, vůbec nevím, kdo to psal. To jako Ale to se mi nikdy nestalo, no, takhle jsem to nikdy nedotáhl. No. Tak mně se to právě stalo, já jsem takhle psával něco pro spořku a většinu těch nejlepších textů jsem právě napsal třeba ve tři ráno. A pak, a pak, a pak Ráno mi většinou přišel telefonát nebo jako nějaký e-mail, jako ty vole, co to tam zase napsal. Člověk to nesmí odeslat netici. ty jo. Já jsem tam posílal. To je blbý, to je chyba. Já jsem byl mladý, neskušený, takže. Já jsem vždycky říkal, že člověk má mít jako internet, že internet by se měl vypnout, jo. Deset večer by se měl internet vypnout v tom časovém pásmu a zapnout to ráno v 6 a nazdar. jo. Jakože tím by se zabránilo mnoha věcem který prostě, který se dějou. Mimochodem, jako, nevíte náhodou, jak se jmenuje taková ta látka, nebo ten, ten pouzovka chlek, který bere většinu amerických novinářů, když píše. To je Adderall nebo něco takového? Já vůbec nevím. Já, né, to, je to strašně oblíbený mezi americkými žurnalisty. Tak se upřímně další věc, kterou se asi dneska dozvím. No. Výborně. A zkuste mi Google schválně, já nevím. American journalist, a teď tam dej dát Adderall. Myslím, že to jsou dvě do. Nebo dvě do, teď nevím. American journalist. Adderall, no. Protože ono to je taky jako povzbuzující, že... Adderall. Generation Adderall, no. Aha. Aha. Jo, ale to... Ale, to je přesně ono. A tada, doufám, že to je ono. Počkej. New York Times. Je, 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 já. Asi jo, no. Je to prostě, já nevím, já, já, si to teďka... Tak je to asi videu. něco jako ten můj svý, ten svý sport toho psaní, jako yeah. když si čeká dá panáka, no. Je že to, hava to... lahve On je to snad nějaký... bych trošku. No. no, tam záleží, no. Záleží. <laughs> já, on je to nějaký snad si povzbuzovač nebo něco, ale každopádně tě to jako zafokusuje a ty jsi schopný jako napsat hodně textu v rázně v krátký a... čas. No. Jako já nevize... jsem z té generace, kde nám vlastně jako... Já jsem s tím nikdy jako neexperimentoval, já jsem vlastně nikdy ne, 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 nebral žádný jako hmm. ani léky, ani, ani na pouzbudovače, ani drogy. E, možná, teď jsme se vám s někým bavili, možná je to jako chyba, jo? možná, možná jako, že jo, ty, někdo říká, že prostě, že jo, dneska jsou populární houbičky, nebo takový ty, že jo, ty žáby a ty takový hmm. ty, ta, ta kytka, že jo, aha, jaska, nebo jak se jmenuje, že jo? tak dneska s tím hodně lidí experimentuje říká a tvrdí, že to jako může nějak rozšířit vědomí. A já tomu nevěřím, já mám rád kontrolu hmm. i, nad, i, nad, mozkem a nad, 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 nad tím, jako mentální Takže jako mě, pro mě vlastně pro mě to je jako nepříjemná představa, že bych si rozšiřoval nějakým způsobem divoce vědomí. A vlastně mě to ani nepři, mě to nějak nepřitahuje, já se tím ani nebojím, že by to bylo nějaké pokušení, jakože, že, bych to měl vyzkoušet i mě, jak, i, mě i, spousta. Mám, mám, mám kamarády, kteří se ním zabývají jako psychologové a, který to, a jsou třeba adiktologové, a tak a to mě i nabízeli, říkají, že si chceš zkusit prostě LSD, tak udělám nějaký kontrolu. Hmm. Je dobrý to udělat kontrolovaně, aby si nelez, prostě, ne, neskočil z okna třeba, že jo, nebo něco, že on člověk neví, co, co to a jestli tě to zajímá, tak je to prostě určitě něco, co, co je zajímavé si vyzkoušet. A, a to, a, ale mě to jako neláká. No, mě to, já, jako já jsem, z, jak říkám, z té generace, která jako minuli mě samozřejmě 60. let a tak, já jsem byl v 80. letech a pro mě je to jako hrozně stigmatizující drogy. Já to prostě beru jako prostě, a, a, asi, asi špatně, vzhledem k tomu, kolik lidí dneska o tom jako mluví se zájmem a seriózně, ale já to budu jako stigmatizující. Pro mě, když někdo mi řekne, že bere prostě Adderall nebo že bere, hmm. že bere Zanax, nebo to tak si říkám, a vůbec to nespochybnuju, já vlastně vím, že prostě je to problém a represe, všecko, ale, ale pro mě je to takový, jako, že si říkám, to je jako... Jako, že, že, to je něco, co, co, co se jako nemá. No. Hmm. Je, to, je to, jak říkám, je to možná generační, možná nějakou výchovu, možná nějaká zkušenost, ale, ale nikdy, nikdy, mě to ani nelákalo, ani jsem to nevyzkoušel. Tak ono to tak asi bylo celou tu dobu, v, teda v tvé generaci to tak bylo jako pušování. Já ty 80. let byly takový, že, že, to už nebylo, že že, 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 to nebyla ta doba těch experimentů 60. -tě, 70. letech, možná ještě ty, že Česko v tom bylo, Československo v tom bylo zvlášť Ale, ale, ale mě to nějakým způsobem prostě, mě to, mě to přijde... Jo, já, já, si vlastně neberu ani, když mě třeba jako bolí zub nebo něco, tak jako já si i nerad beru jako věci na jako, mm. jako, mm. jako Jako, je vlastně, jako, mám takový pocit, že to jako vlastně nemůže pomoct. Jo, asi blbej. Že jo? No. Ne, tak ono je to jako, zátišný, jako na, na, na žaludek a střeva, že a když už člověk jako pije alkohol, tak proč by jako zanášel nějakýma blbejma práškama, že jo? No, nevím, no, ale jako říkám, že mi to, ale, ale spíš si myslím, že to je jako nějaký takový jako zbytečný stigma, ale ne, ne nějak mě to zláká, no. jiný myslím, že jsi ten poctivý, který si vezme ten psací stroj a, a svoji hlavu, nebo a, a, růb, a ten burbon. Vlastně něco tam na, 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 na No, nebo se tako trochu i ožeru, jo, jako, ale nebo, <laughs> jako, že si dám tu skleničku, nebo, nebo... Tak on i ten běh přeci může působit, ale běh takhle. No tak já při běhu vždycky ráno jako přemýšlím, že jo, e, jako běh je věc, kdy člověka napadá nejvíc věcí. Já si ani hmm. neberu na běh skoro nikdy. Jako když běžím, někdy běžím doma na páse, protože je třeba venku ještě tma, nebo je sníh, nebo něco. Tak jako kvůli tomu jsem si pořídil páse, jsem si si zlomil při běhu nohu. Fakt? Uh -huh. A no. A takže jako e, na páse... Já nemůžu moc přemýšlet, protože člověk v té místnosti je taky nepříjemný. Hmm. Tady tam se koukám třeba na, na Rogena, nebo na film, nebo na nějaký seriál. E, ale když jsem venku, tak jako nikdy nemám sluchátka a vždycky prostě přemýšlím. A je to takový to, že když člověk jako proběhne tím tou stěnou, že jo, kdy to přestane být jako vyloženě ne nepříjemný, ten běh a je to najednou, tam ty endorfiny se začnou nějak trochu uvolňovat a trošku zpříjemní to všechno, co člověka bolí v 50. Hmm tak jako to pak jako člověk vymyslí různé věci, to je, kam se hrabou ty dva panáky. No. To je pravda. To je, <laughs> yeah. no. je takový to flow, že? že či... Jo, na prostě to. Jako a, a vlastně si to i pamatuje, jo, jako že to nemám z takový to, že by mě to napadlo si pak jsem se na něj Nebo takový to, ně, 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 je to podobný člověk usíná a to si, to si nepamatuje. Ale při tom běhu hmm. je to, že opravdu jako přijdu a, a hned si sednu a napíšu si prostě, co, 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 co mě při tom běhu napadlo. Hmm. Někdy jsou to hovadiny samozřejmě, ale, ale je to dobrý no. Hmm. No. Já právě mám jako také tu, takovou tu denní jako rutinu toho, že občas musím tady něco jako pro nás napsat nebo píšu nějaký průvodní texty. A je pravda, jako, že většina těch věcí mě prostě napadá ráno po sprše, Nebo když jsem ve sprše, tak mi jako, tak mě vystane. Sprchá, jako... se říká, že dobrá. No, no, no <laughs> mi tam vystanou prostě texty, já si pak sednu, někam si to napíšu a mám jako hotovo vlastně ráno. Mm. To je zajímavé. No. A ten bych právě taky na to jako skvěle funguje, nebo cvičení, nebo jako cokoliv. Jako... No, asi je to, zase, je to podle mě jsou to stejné drogy, co se berou tady. No. Akorát no. se uvolňují sami. Že? Ty si umíš no. vyrobit taky, že jo? No. No. To důvod, proč funguje. Máš no. No. třeba takovýhle nějaký proces na, na ten stand -up, když vymýšlíš jako nebo... Stejný. Ne, stejný, úplně stejný. No. Takže jako, že sedneš a píšeš, tě, uh, tě Takový to, že člověka napadne často ten nápad, nebo tam je to ještě těžší, že, člověk, že tam musí člověk občas mít nějaký ten vtip, že, jo, jako, že to je, a vy se se tipě těžký, to se jako, dá se vysedět jako článek, dá se vysedět i do, dobrý text, jako Není to tak, že dobrý texty jsou vždycky lehce napsaný, nebo vždycky vy se z to takový někdy tak, někdy tak. Ale u toho vtipu je to, tak, tě, tak tě, při tom běhu člověk často něco napadne, no a pak si sednu a píšu. No. Jak ti vůbec napadlo stand-up? To je takový jako tak, taky zvláštní obor nebo oblast, nevím, no, jak to říct. to jako přijde hrozně, hrozně, hrozně zajímavý. No. Myslíš, kvůli té zpětné vazby? Mě to, bavilo, tam? mě to bavilo jako vždycky. Se byla ta, jako mě se líbí trošku jako vlastně i jako jako životní styl těch lidí, jako, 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 komici, co mají, že to je prostě něco, co, že oni jsou většinou jako chytrý lidi a, a, a teď na tom stand-upu je zajímavý, to když někomu povědám nebo říkám, baví se o tom, kdo jako stand-up nezná, a v Česku často, je to docela hodně nová věc, že Češi ani moc neznají ten žánr, ale, hmm. ale i američani, když znají prostě jenom ty komiky třeba z televize nebo občas jdou do divadla nebo do, do klubu, tak je to vždycky překvapí, že jako většina stand -up, lidí, co dělají stand-up, tak jsou za prvý, jsou většinou skoro vždycky introverti, což je hrozně ale proto to dělají, proto, protože prostě překonávají tu, že jo, když je někdo extrovert a takový ty třídní klauní a takový ty lidi, co jsou vtipný a na ně vzpomínáte celý život, jak, jak prostě na ty fóry, co dělali prostě při, při vyučování, tak z těch jako nikdy jako komici dobrý nejsou. Jo, nebo hmm. ne, nestanou se těma. Takže ten stand-up je vlastně takový pro mě je to žánr, který vlastně není jako o, o, o vtipech, ale je to je to nějaká je to nějaký objevování té reality toho, ten člověk o sobě něco říká, co by normálně neřekl vlastně ani, ani jako v hospodě dvěma lidem a on to říká v sále, kde je třeba 50 nebo 200 lidí nebo někdy víc. A takže pro mě je to zajímavé, je to, je to jako, je to opravdu žánr podobné jako podobný prostě psaní povídek, povídek nebo románů nebo něčeho. je to, je to je to nějaká osobní spověď, která... A, a je zajímavý, já třeba nejsem jako depresivní typ, jo, nebo nemám deprese, nemám tyhle ty... Jsem spíš jako optimista, tak. ale jsem docela jako introvertní, nebo nejsem, nejsem úplně jako extrovert. Ale, ale hodně jako komiků, když teď poslouchám třeba podcasty, kde se, se, jsem se o nich vlastně dozvěděl nejvíc do těch posledních pár let tak skoro všichni jsou depresivní a všichni mají hmm. problémy prostě, jako často měli s alkoholem, že jo? spousty komiků dneska je, Joe Rogan, to je jeho věčný téma o tom, že jak jako občas něco dá, ale má období, kdy drží ty diety a pusty a, a abstinence, Mark Meron prostě nepije, já nevím, teďko oznamoval 20 let, že jo, hmm. takže mají zase v období prostě alkoholismu, často drog, často berou prostě, se, jsou, jsou, se potýkají s depresem a mají jsou, takže to jako jsou, že to nejsou vlastně takový ty, že to není takový ty, takový ty baviči prostě z televariete, nebo že to jiný, já, já, to nějak nesnižuju, jako ty jiný, ty baviče, jo? baviči jsou, to taky jako je to profese, ale, ale, ale stand-up je pro mě jako takový autentický vyprávění prostě životního příběhu. Jehož cílem je ty lidi rozesmát, a o to je to ještě těžší. Jo. Mm. Že jako říc, smutnej, že vždycky je jednodušší lidi rozbrečet. Jo. Yeah. No, prostě pejsek a umřel, no, tak všichni brečej. Že jo. Nebo dítě umřelo, prostě člověk, um, člověk, umře. To je prostě, když umře člověk, všichni jsou smutní. Mm. Ale někoho rozesmát je strašně těžký. Jo. Je to strašně, jo, to je strašně, a, a, zároveň, protože je to těžký, tak je to strašně uspokojující mm. pro to komika. Jo. Proto to, jako člověk, když to začne dělat a aspoň trochu jako občas lidi rozesměje, tak jako je to jako, jako, droga, protože je to strašně e, jo, jako Luděk Staněk k tomu říká, že to je jako lechtání člověka na dálku. Že, jako, že vlastně já se rozhodnu, že vy se rozesmějete mm. a vy se možná ani úplně nechcete, když jako nejde, nejde lechtat někoho, kdo, kdo to jako že jo, taky se nenechá lechtat od vás pes, který se vás bojí nebo tak. Ale když je ten člověk trošku v nějakém rozpoložení a vy ho jako rozesmějete a vlastně a vidíte, že se směje a že to funguje, tak je to jako opojený pocit, Takže tím je to zajímavý pro mě, no. No to je pravda, no. Já teď to je, to, je, to je, taková věc, kterou zažil v podstatě každý, že jo? každý občas řekne něco ve skupině Jasně, lidí ne, a najednou je úplně z ničeho nic rozesmál. Ani to třeba nebylo, mu nepřišlo, že to je tak vtipný. Jo, je, a je to zajímavý, no. A, a je to, je to něco, to, se, hned tady máš tu reakci zpátky, že Je to vlastně moc, je to jako taková, jako ovládání lidí, že jo? Je to něco, jako je v tom, je to... No, no. A stojí zatím hodně práce, když jako chceš vymyslet fakt něco dobrýho? Tak já nevím, že to jako povede vymyslet něco dobrýho, ale, ale je to, jako ani, ani... Nebo jak dlouho to děláš třeba ty? já, je, až, je až překvapivý, jak když teď poslouchám ty podcasty, s těma komikama, jak vlastně u, i u lidí, kteří to dělají v Americe, kde je úplně jiné podmínky a jiný e, rytmus, a samozřejmě oni jsou v jiném postavení a mají prostě vám několik řádů, jiný počet posluchačů a jiný úspěch. No a hlavně i v Americe Ta, ten žánr je jako jasně. velmi oblíbený, že v každém městě no. nějaké jako stand-up jako klub, klub já, nebo já, něco. Já, že? D -dy, d -dy, kdykoliv jsme v Americe, ať už se ženou nebo jsem tam sám, tak jako já vždycky chodím na stand-up, protože to je, jednak je to dobrý způsob trávit večer většinou v těch klubech se člověk normálně nají a napije, to znamená, hmm. že to je lepší než jít do restaurace hmm. a, a, je to zábava, je to něco, co se dozvíte. Zasmíjíš se a máš no. dobrou náladu po tom, že... No a je to takže, ale či až překvapivý, jak je to podobný, no. tak já hmm. prostě, já takový ten rytmus, říkám, to má spousty komiků, takže člověk jako tak, jako za rok člověk uděl, má takovou jako hodinu, hodinu materiálu, E, za který se nestydí. Hmm. Jo, který by, by byl ochotný nechat na video a že někde bude věčně prostě vyset. Jo. A plus řekněme, že člověk v různých e, klubech a v takových proměnčitě e, vyzkouší za ten rok. Že, myslím, že tak... Novou čtvrthodinu měsíčně člověk. Se mi podařilo. A začalo jo. to v Čechách tím, tím pořadem na stoják, Určitě, ne? no. Ale, ale, ale to byl prostě dneska. Když to začínal, tak já si myslím, že to nebyl úplně čistý stand-up. Že to bylo, dělalo hodně herci. Tak že to Tam byl bylo, Hanák, že jo. No, ale ten byl zrovna skvělý. Ten jako, byl super. Ten no. byl skvělý. Jako ten, jako ten byl jeden z důvodů, uh, proč jsem si říkal, že by to bylo. že mě to bavilo dělat, protože on měl jako dva, tři stand-upy, které byly fakt jako. Jako skutečný dobrý pravý stand-up, to mě strašně bavilo. Hanák byl výborný. On to má takovou jednu. No. Ale, ale myslím že taková ta, takový ten, takový ten, ta, ta, popularita stand přišla těch posledních, já nevím, jo, pěti, pěti, pěti sedmi letech. No. to na HBO, teda to na, na, na videu, no. to maj, no, já jsem ti jednou si dával, mám pocit nějaký DVD, asi deset let zpátky, ty varu. Ale ono, no, když si dáš D HBO Go v no, Čechách, na no, tam je. televizi, tak tam jenom je na stáka, myslím. Aha, ok, tak to super. Ne, to, to byl jako výborný stand-upy, to, to už jako nepil, že jo, ale přesto to bylo hrozně vtipný. <laughs> Jo, já jsem se ho ptal, my jsme dokonce i chtěli zvát s, s Lučkem, jako třeba naše představení jako hosta, samozřejmě by nám to i pomohlo a tak. No. A on říkal, že už to nedělá, nebo že už jako vlastně to jako, že, mm. že to jako úplně nenašel. No tak říkám, on to dělá hodně herců, stand-up je prostě specifický. No. Je Ale to... myslím si, že takový ten jako skutečný stand-up s tím, se vším všudy, že ten byl takový vlastně dost exkluzivní podob. On to bylo v televizi, že jo, mm. byli tam známí lidi, oni se rychle proslavili, dělali to dobře. Uh, a, ale, tam začínala... ale, ne, ale chyběli tomu, ten, že já si myslím, že, že prostě jako ten stand-up jako dělá, i to, že, že, to dělá spousta špatných komiků, průměrných komiků a hmm. dělají to v klubech a, a je důležité. To nebylo, že jo? Bylo prostě, byl jako takovej, byla ta třešnička na dortu a to byl ten pořád, kde byly dobré věci, hmm. ale chybělo absolutně, že by člověk jako někam mohl jít na stand-up. Bylo jenom natáčení na stojak a to byl jediný stand-up no, a, a, dneska už, jako, když se podíváte, tak si myslím, skoro každý den najdete někde v Praze nějaký stand-up. Skoro každý den. No, je hodně opravdu těch, těch lidí, kteří to zkoušej. A on je to jednoduchý, jako vlastně jako mm, to vyzkoušet a já, a já každému říkám, já jsem vždycky, když jsem začínal psát, tak jsem každého přemluvovat, zkusit taky psát, že v každý, každý by měl psát a tak. Tak i teď vlastně, jako vždycky říkám, jako hej, zkusit to. Jako je to je to, je to, je to je to zajímavý. Je to, je to a, a vlastně to doporučuji občas jsem to dělal jako třeba workshopy pro lidi třeba i v biznisu, že to je něco, že si vyzkoušej. E, jako, je to takový jako ultimátní druh veřejného vystoupení. Jo. Je to něco, co... Ni, nic není horšího než stand-up. Jako, se říká. Jako, no. z hlediska, jako, nervů všeho, přípravy, jak musí být připravený. A na to, že máte ten, ten proof of concept, to, že vám to funguje, vy hned vidíte. Jo. Jako, jako, není těžký mít prezentaci, a nevím, o, o nějakém prostě o firmě nebo o něčem, o nějakém projektu a do toho občas hodit nějaký vtip. Jo. Nebo, nebo přednášet třeba, já jsem dlouho učil na škole, eh, tak mít prostě přednášku a do toho prostě dát pár fórů. To je v pohodě, jo. to se to jako, to jako umí skoro každý. Jo. Ale vy jdete na pódium, když máte stand-up na relativně krátkou dobu a říkáte těm lidem, kteří zrovna se nesmějou, jsou prostě přišli a tak jako tak sedí a nevědí a, hmm. a, říká, a, říkáte jim, já vás teď rozesměju a oni si říkají, tak ukaž frajere. Jako, to je strašně těžký. a, A, Nás to čeká ještě jako takový to, ale že jak se to musí, v angli, angličtině na to, to hezký termín, že když se vám daří, když se vám to povede a máte úspěch, tak jako zabijete, jo, tak jako, hmm. Hard killing, jo, jako killing. A když jako, se nedaří, tak bombíte. Jako, že, <laughs> uh, bombing. Jo. A, a vlastně to, jako já si myslím, že a samozřejmě už jsme xkrát za těch, já nevím, co dělám, asi 6 nebo 7 let, zažilo, že, že ne se to úplně daří. Ale ještě, neza, ještě jsme nezažili takový ten úplný prostě, jo, jako, že eh, jakože opravdu na vás koukají, říkají ty lidi, jako divá izlu. Jako, tady. Jo. A, a to, je, to myslím, že je vlastně Jo, a tak zase jsem to nějakém podcastu, že tohle, když se někomu stane, tak třeba skončí kariéru. Hmm. Jo, že třeba může být pět let, pět let relativně úspěšný komik v prostě nějakém středně velkém americkém městě a začít prostě jakoby e, si budovat kariéru prostě komika, chodit do televize nevím, a nevím. A pak se vám stane něco takového a vy řeknete, že já už tam nepůjdu prostě. Hmm. Okay. Ono je takové hrozně zajímavé, protože v Čechách máme tady ten koncept těch fuck up nights, že jo? A tam, když se jako člověk poví, po, podívá na ty rozhovory, které třeba na YouTube občas jsou, skoro okolností, tam byl třeba Tomáš Hanák a to byla zrovna epizoda, kdy se spovídal o to, jaký měl problémy jo, s alkoholem toho, společně s Tomášem Čuprem. Tak to bylo hrozně jako vtipný, ale na druhou stranu jako zároveň jako smutný, že kdyby to bral jako stand-up, tak by ten člověk jako tam znova nevylez, jo? Hmm. Bylo to zajímavé, no. A já myslím, že jsme probrali skoro všechno. Já myslím, že už jsme tady moc dlouho, ne? Ne, na nás průměr. na nás průměr. Super. Tak, tak jo, uh, seš na sociálních sítích Twitter, Facebook, Říkali Instagram. Instagram. Říkali jsme bylo Čermák.com, anebo kdybych chtěl jít na stand-up, jo, hele, čermákstaněk.com nebo čermákstaněk.cz, tam mám dokonce v obě domény máme, jo. Tam jsou i, tuším, nějaký videa, jsem koukal z toho stand-upu. A... Jo, ale my jsme dlouho jako pořádný video vlastně nedělali. Ono, uh, no, tak já myslím, že to je jako format, který ti jako může i zvednout tu uh, určitě rozšířit tu publiku. Určitě z strany, jo? že jo, člověk opravdu chce dát, já už dneska vlastně bychom, mě by bavilo udělat to, co je, je v Americe, že člověk něco, jako, čemu se říká speciál, že opravdu za ten rok, nebo za dva, nebo za tři roky, uh, že silný dokonce jednou za tři roky někdo dělá každý rok speciál, Joe Rogan říkal jednou za dva roky, hmm, hmm. Jo. jednou třeba za tři roky udělat, fakt vybrat hodinu toho nejlepšího, kdy víte, že to funguje. Hmm. A, a že to je vlastně i způsob, kdy se s tím člověk definitivně rozloučí, protože natočí to, někde se to pověsí a vy pak už jako ne, nechcete tohle říkat znova lidem, protože už to mohli vidět. že hmm, jo. Je. A je to hotové a berete to jako... Tak jako tohle by mě vlastně lákalo, ale jako takový to už natáčení jako těch nehotových věcí nebo na nějakém běžném vystoupení, vlastně si říkám, že, že prostě mě to jako nějak něčím nebo neobohatí. Jo? Já jsem, já jako nemám jako potřebu to dostat co největšímu počtu lidí. Navíc stand-up je taková ta jako vlastně intimní věc, jo? Že, že vy máte potřebu fakt jako pobavit těch, a přijde třeba, já nevím, 40 lidí jenom, jo? nebo 50 hmm. lidí. A vy máte potřebu pobavit a bojujete tam o každého člověka. Samozřejmě vybojujete bojujete jich je ne, nikdy ne všechny, ale a, a, to je, a to je na tom to zábavný. A, hmm. a, a tím videem tam jako je to fajn, je to, ale já už jsem v tom věku, kdy mě to nezajímá. Já, kdyby mě bylo 22, 25. A snil jsem o tom, že stand-up bude jako moje kariéra, že se díky tomu prostě dostanu do médií a stanu se hercem, tak samozřejmě to video je důležitý, protože vám získává fanoušky a, a diváky a všecko. Ale já už jako vlastně nechci být jako, jako, slavný na videu. Mě vlastně to baví, mě to baví v tom, v, tom, klubu nebo v tom divadle, kde jsou ty lidi a kde mám tu zpětnou vazbu a proto to, co jako dělám. Takže, hmm. takže jako... A to, co jsem jako vycítil, tak je psaný slovo teda. No mě baví psaní a, a, to psaní je pro mě něčím a to samozřejmě chci dostat co největšímu počtu lidí a tam mm. mám ambici napsat bestseller a mít článek, který bude čtený a, a chci, mm. aby se lidi četli, protože tam jako to nějak neovlivním a to je něco, co hotový pouštím do světa a tam se samozřejmě čím se přečetím líp, ale u toho stand je pro mě ta největší přidaná hodnota v tuhle tu chvíli e, jako ta reakce těch lidí, jak, jak se, se na to ptal, jakože že proč jsem začal dělat předopsaní, je strašně osamělá věc. Jo, já samozřejmě jako trochu poznám, když se mi něco povede a poznám, když se mi něco povede a nepovede. Eh, ale na rozdíl od toho programování, kde to nefunguje opravdu, tak u toho psaní nikdy jako člověk neví. Hmm. A to člověk vidí u toho stand že někdy člověk něco si říká, tohle bude dobrý a pak vlastně to zkusí na tom pohodě a vlastně říká, hele, to musím ještě s tím něco udělat. Ještě to, není to špatný nápad, ale musím s tím ještě zapracovat. Je, ja, první pokus je vždycky sračka. Ne vždycky, <laughs> ale může se stát. No. A u toho stand je to, že, má, že ta osamělost tam není, že tam máte tu zpětnou vazbu, která jako je, je to riskantní, ale v tom je ten, v tom je to jako to, ta zábava. No, taky. A kde se na vás teda člověk může přijít podívat na nějaký stand-up? To je ta Verichovka Vila. My jsme často ve Verichovce, máme ten program na, na tom webu čermákstaněk.cz to a, a máme tam program a nejčastěji býváme ve Verichovce nebo na malý scéně Studia 2. Čermákstaněk.cz Jinak Miloš Čermák si Čermák Ne, ne, ne. Ne, tohle je dobře. No, takže kom. No, no. Když se dá program, ne, je to dobře. No, no, no. No. Ale ono to je přesně funguje, vaný okay. CZ. A když se na, nahoře klikne na program, hele, tak je to tam. Teď teda, tím, jak vlastně si všechno děláme sami, tak tam chybí program už na březen a duben, ale do února do, do tam je. No. Okay. Jo, únor tam je, ale takže můžete se přijít podívat. O to vlastně možná někdy to bude vypouštět. A ne? nevím, no, ale... Až tam bude, tak to tam bude. A jinak teda Miloš Čermák, si hodně na Twitteru aktivní, myslím? Že jo, jo, všaký, Facebook, Instagram a tak dále. Jo, a podcast teda 1% Miloše Čermáka. Jo, a nebo máme s Luďkem taky právě Černá straně komedy podcast. Jo, super. Tak. Možná mož, ještě než to ukončím, jak bychom možná měli poděkovat autu, že nás aspoň propojil, aby jsme se. Outu jako... nás, my máme stejného partnera, my máme stejného partnera, protože ten můj podcast procento, jedno procento Miloše Čermáka, tak tam mě vlastně O2 jakoby nabídlo, že může být mým partnerem a my jsme společně s Outu vlastně dělali ty videoverze v loňském roce. No. No, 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 Super. Takže bez toho by se tenhle podcast Ne, dostalo. jako máme to rádi, o je jedině o nic jiného <laughs> není. Prostě data je jedině od o a, a všechno, <laughs> všechno všechny od řeči O2. o tom, že data jsou drahý, jsou lži. <laughs> Já, je to nejlepší firma na světě. <laughs> Dobrý. Prodáno. <laughs> tak, tak jsme dáno to prodali, dobře. Ještě jednou moc děkujeme, že jsi dorazil. A Já děkuji za Děkujeme posluchačem, že to hezký. poslouchají. Chtěl bych mít jenom na studio, ale možná už, možná už je pozdě. Prostě, no. Zase máš pěkný psací stroj. 誒，喲。chào chào nhiệt gặp nhiệt chào。